bych si třeba mohl takhle sníst, měl by byl docela dobrý. Tady je garáž, ty prdio, tak ta je hodně vymakaná, tady máme náhradní kola, benzín, čtyřkolku, motorku, ty jo, máme tady toho fakt hodně, hodně ústa garáž, ta se mi teda moc líbí. Koupelna se mi taky hodně líbí, ta vypadá, že je mnohem modernější, než byla předtím. No a tady v druhém patře mi zůstal klasicky můj obýváček, akorát je zase vylepšený. A o, tady jsou takovéhle husté akvárka, akorát v těch akvárkách jsou žádné rybičky. A to je škoda, tak asi si budu muset koupit nějaké rybičky, které mi tam budou plavat, nějaké pěkné barevné. No a tady se nachází moje ložnice a ta je taky upravená. A hele, tady je nějaký nový pejsek. Pak roztomilej, tak toho si teda rozhodně nechám, tyjo, ten je hodně cute. A tady se nachází moje asi vylepšené studio, no tady mám ještě nějaké věci do školy, to se mi vůbec nelíbí, to bych nejradši tady rozbil, ale... Můžu si tady hodit takhle tento kufřík. No a jo, myslím si, že počítač máme jako v pohodě, dokonce dva tady máme, jak tak koukám, takže když přijde nějaký kámoš na návštěvu, tak bude moci hrát. A ještě tady mám svůj YouTube a ten, což je dobrý, konečně ho mám zpátky, ne jak když mi hotí Rainbow Friends ukradli v jednom z minulých videí, to bylo fakt na nic. No, ale teďka se chci jít podívat za svými kámoši. A myslím si, že první, ke komu se půjdeme podívat, je můj kamarád Klukánek, který bydlí hnedka tady. Doufám teda, že bude doma, ale myslím si, že by měl být doma. Přeci jenom, kde by teďka, že ho odpoledne byl. Kloky! Klokánku! Zvoním. Kdo to tady je za... Vezme, je, čau Dalo. Nazdár kloky, hádej, kdo se přistěhoval tady do nového městečka. No tyjo, já jsem se právě už koukal na tvůj dům, on vypadá fakt mega hustě, tyjo. Jo, díky, hele, jako dal jsem si s ním záležet, jak jsem si ho vybíral a jak jsem si ho kupoval, tak jsem si říkal, že jo, hele, dám si tam oranžovou a tak, takže jako moc super. A co ty, jaký ty máš dům vlastně vevnitř? Jsem koukal, že zvenku vypadá úplně jinak. Jo, pojď se podívat. Uvnitř je to hodně podobný, jo. Tady takovou pěknou kuchyňku. Tady normálně kuchyňku, jídelní stůl a takhle, potom tady ten bunkr tady, že jo, tajný. Jo, tam je asi koupelna, jasný, a tady nahoře pak máš nějaké další vybavení, koukám. Jo, máš to taky moc pěkné. Jo, nechal jsem to v tom stylu, jak jsem to měl, ale pozměnil jsem barvy, no. Jo, vidím, máš to takové hezčí, barevnější teďka. Jo, tak to je fajn, tyjo. A co kdybychom se teďka začali podívat za Ančou, která bydlí tam teda? Hej, tak pojďme určitě, tak pojďme. Tak jo. Já už jsem to říkal na začátku, jak by se mohlo jmenovat toto městečko? Jako mě nic nenapadá, ale podle mě by to mohli vybrat teda diváci. Jo, já si taky myslím, protože... To říkali na začátku, až ho vyberou, takže jsem to chtěl ještě říct tobě, jo. Takže jo, diváci, vyberte jméno pro tohleto nový městečko a ten nejlepší název, který bude nejvíce lajků, tak ten potom vyberu. Takže rozhodně pište nějaký dobrý název. No ale my už se teda jdeme podívat za tou Ančou. Já doufám teda, že bude taky doma. Hele, zazvoníme jí tady na tento zvonek. To jsou ty nejotravnější Ančo. Zvonky, co jsem kdy viděl. Ančo, vylez ven, dělej Ančule. Jo, čau, Klukánku a Dalo, to, co tady děláte? My jsme se taky přestěhovali. No nazdar Ančo, no já jsem se tady dneska přestěhoval. Tak to je husté, ty, a líbí se ti to tady? Jo, je to tady teda jako za mě, to tady je mega pěkný a jo, je to tu fajn. Takové jo, barevné, tak to všude, je to hodně hud. Taky si myslím. A co vy teda teďka za mnou? Jste mi přišli jenom pozdravit nebo jakoby... No, já jsem ti přišel tak ohlásit, že jsem se tady přestěhoval do toho městečka. Vlastně jsem se tě chtěl zeptat, jestli nechceš jít se mnou třeba navštívit kocourka. Tak jako můžu se tam jsem šel přidat. Za Klonkánkem, že jo, tak bychom mohli ho navštívit. Tak já půjdu s váma. OK, tak jo, tak jdeme. Kocourek vlastně bydlí hnedka vedle mě, že? V tom baráku tam vzadu, takže... Se tam podíváme. Jo, tady tohle to je teda ten kocourkův dům, ale nemyslím si, že by byl hezčí jak ten můj. Ale lidi, můžete schválně napsat do komentů, který si myslíte, že je lepší, jestli kocourkův nebo můj. Já si myslím, že teda jako ten můj je teda hezčí. No a kocourku, kde jsi? Vylez ven. Hele, nazdár. Jak se máte? Nazdár, kocourku, rád tě vidím. No jak se máte, děcka? No já se mám úžasně, zrovna jsem se tady přistěhoval, že jo. No, tady mám svůj baráček nový. No jasný, ale tady všichni máme sousedí, tak to je dobrý, ne? No, jako kdyby jsme předtím sousedí nebyli, že jo, ale ale tak teďka jsme aspoň v takovém hezčím městečku, že jo, všichni a můžeme tady zažít plno srandy a plno dobrodružství společně, že jo. No to je pravda, hele. Já si myslím, že diváci jsou na to úplně natěšení. No a jako taková otázka, už víte, jak se tohle město jmenuje? No to právě nevíme, ale právě jsme to dali za úkol
divákům, aby to vybrali. No tak oni vyberou určitě bez tak něco mega dobrýho, takže se na ně musíme spolehnout. Jo, přesně tak. Hele, nechcete se náhodou podívat do toho baráčku, jak to tam vypadá? Jo. Já jsem to neviděl. No, interiér není úplně jako top. Ale bude se to upravovat ještě, takže jo, ale tak máš, jako takhle to máš v lidu. Kaši, to je v druhém patře, to mi zajímá. Ty jo, jako hodně v pohodě ložní, to je super. A ještě, no, jako hodně dobrý, hodně dobrý. Ale tak jestli chcete, pak mi můžete s tím jako pomoct. Jo, jako uvidíme, no, právě, jako moc se mi nechce, co si budem. Díky, kamoši. Nemáš zač? No. Dobrý, tak takže toho bazén, by bylo... Jo, jo, no, jasný, kde máš, kde máš bazén? Noze. A jo, fakt? A jak to, že já třeba nemám bazén? Proč jsem si nekoupil bazén? Dokonce i Dajný má bazén. No, seš prostě low budget tady, jako já mám prostě děs na tu... A, dobrý. To je fuk, stejně můj barák je hezčí. Ha. No, tak to si nemyslím, no. No, já si myslím, že jo. No a Ančo, ty tady v tomhletom městě bydlíš nás úplně neděle, tak chceš nám ukázat, co se nachází ještě přímo jako v městečku, nejenom tady, kde my bydlíme? Jo, tak to určitě, já myslím, že už jste tam byli kouknout, tak se různě půjdem podívat ještě do městečka, bo tam je to taky, tam je to taky krásné, že jo. Jo, jo, právě, já jsem byl jen tady u této školy, tady jsem byl kolem Nuda, jsem šel a tak, ale tam jsem se ještě podívat nebyl. A viděl jsem školku, nebo je tamhle za školu ještě školka? Ty jo, školku jsem neviděl, ukáž? No a je tam hezké hřiště. Ty jo, tahle školka vypadá mnohem lépe, jak ta předešla. A nějaké hřiště tam je, tak to jsem zvědavý, ukáž. Brjo, tak tohleto hřiště vypadá teda mega hustě. Počkej, tak to já tam rovnou chci jít teda. Počkej na mě. Když si to takhle srovnávám, tak my jsme žili minule úplně v nějakém zapadákově, to tak vypadá oproti tady k tomuhle. Jako jo, no, jako je to tak, no. Ty jo, tady takovéhle průlízky, to je fakt super. Jo, sakra, jsem tě bouchl, kluky, sorry. Kocur, au. Jdeme. A hop, tady a dolů. Ty jo, jako jo, tak. Je to tady moc fajn, líbí se mi to. No a co je tady dál, no, Ančo, teda ještě? No tak když tady půjdeme nahoru, tak tady je teďka nově postavený takový obchod, kde jsou vlastně různé obchody. Jo, to vypadá moc hezky, tam se bude dát nakupovat věci, ukážte, co tady je. Jo, tady jsou kostýmy, dospělí, tam je holčičí oddělení, tam je klučičí, no tam se podíváme určitě. Někdy příště si tady zajdu na nákup, nebo tak, by to mohlo být super. No a něco jako Lidl tu je, protože Lidl byl strašně OG. Ty jo, no jako Lidl, nevím jestli tady, ale vypadá to tu fakt hezky. Lidl podle mě bude někde tady v tom obchoděku, že jo, pak tam nahoře. Jo, tak tam máš ještě druhý patro, že jo, tak tam určitě budou nějaký potraviny nebo jo, tak. Ale jsi hlupák. No ale pak tady máte domov důchodců, ne, naproti němu je kostel, tady je zmrzlinářství, tady je... Jo, tady je noční klub, tady je mekač, jo, je tu mekač ten, já jsem si už jenom myslel, že tady nebude mekač, to je to nejdůležitější, co jsem tady potřeboval, tyjo, let's go, máme tady mekač, to je dobrý. Nemáš náhodou nejradši mrkev? No jako jo, ale tak mrkev si můžu zasadit, že jo, ale mekač si neudělám jen tak. No, to je tež pravda, no. No, pak je tady ještě takhle policejní stanice, banka, nějaký další obchod. Jo, tu banku by se mohli vykrást někdy. Já už jsem jednou ukradla traco. Cože, Ančo, počkej, abych nešel na tu policejní stanici Ančo, teďka. Ančo, tam je policie, tak jdeme, pojďte. Ne, to bylo pro dobro všech. Nebojte, se. Tamhle ještě za tím městem, tak jsou veškeré takové bar, tam vidíš králíčka, tamhle villager, takové ty zajímavé adventure věci prostě. No a počkej, Ančo, je tady někde Tihilov? No tak počkej, tak to pojďte se mnou, já vám něco ukážu. Ty jo, ty máš tady takovejhle přístav přímo u svého baráku, tak to jsem vůbec nečekal. Jo, nasadíte na loděk a pojďte za mnou, normálně vy budete jásat. Fakt jo, tak to jsem zvědavý, co to... Hele, tu jsou diamanty! Já už jásám. Jo, tady to je. No ale to budete teprve čumět, až dojedeme na konec. No to jsem fakt zvědavý, co na tom konci bude teda. Ale jako to už to, že tady je takhle řeka, ve které můžeme cestovat pomocí lodiček, je mega hustý. O, tu je portál do Endu. Počka, ne, já vidím správně? Omega, tady tohleto je z našeho původního města. Tady je normálně Tihilov, let's go! No jasný. Tyjo, tady je dračí škola normálně nahoře, tady je ta hora klasicky, tady jsou ty laborky, tyjo, ono je to tady úplně stejný furt. Jo. Je to tak, tyjo? Tak to je mega. Rád, že to tady je všechno. Tak co lidi, líbí se vám nové město? Pokud ano, tak rozhodně teďka klikněte dole na tlačítko lajku, ať víme, jestli se vám líbí, nebo ne. Ale my už bychom tady asi ukončili dnešní video, takže pokud se vám toto video líbilo, tak vlevo na obrazovce máte další dvě videa, na které se můžete kouknout. A pokud chcete, aby vám už neuniklo žádné nové video, tak nezapomeňte dole kliknout na tlačítko odebírat a hnedka vedle na tlačítko zvonečku, ať vidíte všechny videa jako první, že kocourku? No je to tak, ale. No nic, my se s váma tady loučíme, mějte se hezky a zatím ahoj! Čau. Ah. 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 Ah.
Dneska nás v Minecraftu spláchnuli do záchoda. Háček je ale v tom, že to není jen tak ledajaký záchod, ale skrývá se uvnitř mnoho nebezpečí. A legenda praví, že toho, koho do toho záchoda spláchli, už nikdy nevytáhli. Podaří se mi z tohoto nebezpečného záchoda dostat, nebo už zůstanu navždycky spláchnutý? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Lidi, pomoc, pomoc, oni mě chcou spláchnout do záchoda. Rychle dejte like, ať mě tam nespláchnou. Díky moc. Ty hele, Dalo, prosím tě, v téhle knize se píše, že při každý záchod, který prostě je tady v tomhletom Minecraft světě, takže tam nemusí být jenom potrubí, jak nám vykládali naši rodiče, ale že tam může být něco mýtického a nějaké strašné dobrodružství, hele. Ale kocourku, to je úplná blbost, to musel psát jenom nějaký vtipálek do té knížky. Sám tomu nevěří, že by v záchodě bylo něco jiného než potrubí. Přeci jenom jsem byl sám svědkem toho, jak se mi ucpal záchod. Normálně jsem šel na velkou, jo, teďka jsem tam naházal ten papír a prostě se z ničeho nic ucpal záchod a proto si myslím, že v záchodě je normálně jenom potrubí. Ty, ale jako to nemusí být úplně tak pravda a proto. Já už jsem si tohle tu knížku zkoušel nějak ověřit, hele, a co jsem si četl prostě na Google, prostě, že to funguje, takže já si myslím, že bylo fajn, kdybychom to šli vyzkoušet. A shodou okolností tu mám i páčku, se kterou se to zapíná prý. Se kterou se to zapíná? A co se jako zapíná? Však záchody no, zaplej furt? No jasné, ale ty dáš tu páčku naproti tomu záchodu a ty ji zmáčkneš, tak se dokážeš proměnit takového pížvíka malého, který může prozkoumat, co si to potrubí. No to jsem zase zvědavej, co ty si vyzkoumal, víš co, pojď mi to radši ukázat, nechápu vůbec nic z toho, jasné. Pojď mi to ukázat. A, tak pojď za mnou, hele, dívej se, ty máš záchod vlastně tady dole vlevo, že? Mám pocit. Jo, já mám záchod tady. Ok, tak hele, dívej se, tady položím tu páčku, hele, tak Dalo, tak seš tedy ready na tu páčku zmáčknout? No, jsem připravený, ale stejně si myslím, že to je nějaká pitomost a nebude to fungovat. Hele, tak sleduj, jo, 3, 2, 1. Teď. A ty jo, mi to fakt zmenšil. Co se to děje? Ty jo, my jsme úplně malí. Co se to děje? Říkal, že to funguje. Já to věděl. Vidíš to? Normálně ta kniha nelhala. Ale Dalo, my chceme prozkoumat ten záchod snad, ne? Tak já ti tady hodím ten jetpack. Jo, dobrý, tak mi ho podej. Já tady máš. Tak, já si teda tady nasadím ten jetpack. No a teďka jako letíme do toho záchoda. Počkat, jak ten jetpack funguje, no, jo, takhle. Já tady normálně můžu takhle lítat. No to je hodně drtý, že jo, Dalo. No to prosím tě, dívej se. Tak co to tu je? A tady k tou deskou? No jasné, hele, dívej se. Kde jsi na to přišel, že tady něco takového je? Ježíš, fuj, tady to teda ale smrdí. Strašně smrdí, to je ale zápach, ty jo. Prosím tě, co jsi obědval, nebo jako fakt toto je smrdící. Hele, já jsem dneska na chodě ještě nebyl, jo, to jako vůbec tady není po mě. Počkej, já se tady kouknu podívat dolů, ty jo, fuj, tak tohle to je teda dost nechutný tady. Hele, hlavně se to nedotýkej, nechcu se ti pak taky dočnou, já bych si byl celý tady tohleto. Jo, to se ti teda vůbec nedivím, protože tady je, ježiš, fuj, tam jsou další hodinka, fuj. Fuj, ale Dalo, tak to je hodně nechutný. No, tak jsi za mnou, pojď za mnou. Ježiš, fuj, co to co tady je? Co ty jsi kukuřici snad? Tak to je lidi, to je teda fakt hodně nechutný tady, já kolem toho chodit nebudu, víš co, já kolem toho radši chodit nebudu, já si počkám no, tady. No víš co, hele, fuj, ty se z toho zase dotkla, já jsem to viděl. Já jsem se toho nedotkl, já jsem bylo to, já mám si to dotkl. No ale vidíš, počkej, kosorku, vidíš, nachází se tady jenom potrubí a jsou tady jenom tady tyto nechutný hovínka a není tady vůbec nic jiného, víš co, skoč tam dolů, skoč. Ne, já tam nebudu, přímo, ty jsi spadl do hovínek, ty jsi spadl do hovínek. No, strašně vtipný, hele, víš co, to teda je? Pojďme nahoru a já vím ještě o jednom záchodě, který je trošku větší a myslím si, že se tam můžeme podívat. No dobře, tak jo, ale první bychom se asi měli zvětšit, ne? No jasné, ale to funguje tak, že zase zmačkneme tu páčku, ale takže já k tomu doletím a zvětším nás, Dalo, takže buď ready. Jo, dobře. Tak Dalo, to zmačku. Jo, ty jo, koukám, že už to funguje. O, ty jo, ale kolem mě se teda jako vůbec neobjevili. Já jsem se zpátky zvětšil. Jo, já taky nevím. Jsem zase velký. No hele, já tu páčku radši tady vezmu, ať se to náhodou nikdo nedotkne. No a počkej, teďko my musíme jít za tím velkým záchodem, hele, tak pojď za mnou a já okay, nás to tak já za tebou. Krom lidi, jak můžete vidět, tak tady máme tuto krásnou reklamu na merch, takže pokud byste si chtěli koupit, tak na stránce daloshop.cz máme takovéhle pěkné oblečení, náramky a tak, i kocourek si to dokonce koupil, je to fakt super. A teďka máme předvánoční výprodej tady k této staré kolekce a na Vánoce pak bude nová, takže rychle kupujte, dokud je to ve slevě. No a kocourku, pojďme teda k tomu záchodu a počkej, já už ten záchod možná tam teda vidím. No ty jo, ale to vypadá, že to není jen tak ledajaký záchod, on má doma nějakou modrou desku a jsou na něm kamery. No tak nechám, proč tam jsou kamery zrovna na záchodě.
co kdyby jsme jako šli si tam zaplavat, je tak ze srandy, víš co? Jako plavat v záchodě, to se mi jako úplně moc nechce. Ty věci, jo, ale nebo by to chtělo, kdyby to byly nějaké vlny nebo něco takového, víš co, by se spláchlo třeba, tak bychom se mohli do kolečka točit, to by byla sranda, co? No jo, no to by chtělo, aby někdo spláchl tam to tlačítko, ale to se nám asi jen tak nepovede, aby jsme oba dva se spláchli zároveň. Ale počkej, víš, já tady zkusím takhle skočit. Op, jo, já teď. Chci se kouknout, co tady tyjo jako je. Tyjo, poprvé takhle plavu v záchodě, to je teda pěkně nechutný teda. No jako nevím, jestli to tady je nějaká jako výhra plavat v záchodě, ale. No právě. No ale kocurku, opět to vypadá, že tady v tom záchodě teda nic jiného, než zase jenom potrubí není. Pochybuju, že by tady bylo něco jiného zase. No, tak to si taky asi takhle myslím. Možná taky už to byla lež, i když nemohlo to být lež, když jsme se už takhle zmenšili. No jako jo, ale tak to mohlo to nějak. Hele, kluka, nazdar, koky. Čau, co vy tady děláte? Ale jak se šil, plaveme v záchodě, což je strašná strana. No jakoby, my tady prozkoumáváme záchod kvůli toho, že kocur našel nějakou knihu, ve které se píše, že v záchodě jsou nějaký magický věci, ale za mě je to teda úplná blbost. Já si myslím, že to je pravda, jako, ale to bychom se museli jako prostě spláchnout a prozkoumat to, že ale v trubkách tam se ještě utopí. Hele, hele, víte co, podívejte, já tady takhle vyletím a pomůžu. Ne, to byl ne, kluky, neskákej potom, hlavně potom neskákej na ze spaly. Ne, tyjo, pomoc, kocur! Jo, nemůžu dýchat pod tou vodou! Au, sakra, proboha! Kocur, já jsem ti říkal, že není vůbec dobrý nápad lézt do toho záchoda. Teďka nás tady klokan ještě spláchla a už se odsaď nikdy nedostanem. No to nemůžeš vidět, že se odsaď nedostanem, co když to tu je... Dalo? Ojoj, tam jsou... Agresivní hovínka! Tady jsou agresivní hovínka, ale počkej, jako nejsou agresivní, zatím na nás ještě neútočej. A dívej se, jak se smíjí, oni jsou roztomilí celkem, že? Ne, vůbec ne... Kocur, já myslím, že vůbec jako nejsou roztomilí, hele, oni jdou za mnou. Jau, fuj, no, oni strašně smrdí! A oni mi bijou! Kocur, pomoc! Normálně, hovínka tě zbijovají, ty jsi... Tady máte hovínka, pitomí! Počkej, co se dostalo? Dělej, ale musíme je zbít, ale dělej, makej, Dalo. Dělám, co můžu. Jau, já mám jenom půlku srdíček, Kocur, help! Jo, oni jsou celkem silní, ale dělej, počkej, Dalo, musíme je zabít, hej, je tu celkem dost, ale zabijte. No to si teda píš, že jich je tu celkem dost. Normálně, víš, jako bys měl šťastnou pověst, kdyby tě zabilo hovínko? No to by měl teda hodně blbou pověst. Dobrý, už jich tu moc není, už jich tu moc není, to zvládnem. Tak, ještě pár hovínek. Au, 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 jau, jau, jau. Počkej, ještě pár hitů. Tak počkej, máme tu poslední dvě hovínka, pojďme to zabijeme. Jo, dobrý, dobrý, už tu vypadá, že bude po ní. Tak, ale pojďme, jen fakt je pár. Tak, zabij to a myslím, že... Tak, a je po ní, máme to. Oficiálně jsme se tady vypořádali s těmi hovínky, ale co se tady nachází dál? Podívej, tady je nějaká křižovatka a podívej, tam jsou impostři, tam je impostor. Co ti povím? No, povídej. Kdo měl sakra zase pravdu? A jo, vlastně, ta knížka byla pravdivá, co to tady je v tom záchodě? Okej, okay, tak tohle to je jako docela drsný, no to jsem nečekal, kocur, ale já tady nechci být, já se chci odsaď dostat, sakra. No, musíme si trošku máknout, hele, ale absolutně nevím, ale kam mám jít, ale víš, to je nějaká jediná otevřená cesta, tak podívat sem, takže tu něco objevíme. Jo, jako mohli bychom tady slyšet nějaký dveře, ale tam bych moc nelez, aby se šel první podívat tam. Kocur, kocur, máme asi problém. To jsou další hovínka, to jsou další hovínka. Ok, víc co, jdeme se vypořádat s hovínkama. No jasné, ale pojď to, pojď to, dělej. Jo, dělám co můžu. Pomoc, oni mě zabijou, kocur, Uteč, ale dívej. Dobrý, přišel jsem to. Jo, oni dávají, ale docela damage, to jsem nečekal. No jasné, oni jsou celkem silní, ale já si myslím, že to uklikáme a zabijeme i těma rukama. Sice potom budeme trošku smrdět za drápama, ale to už jako. No jako já mám celý packy od hovínek a vůbec se mi to nelíbí jako, ale nechci si je moc mít tady v té vodě, protože to voda vypadá docela dost nechutně v těchto kanalizacích. Uví, kolikrát už do toho záchodu někdo vykonal potřebu, třeba už milionkrát a všechno je to spláchlý tady si ven. Já si uvědomím, že to by musel být nějaký obr, tak to je úplně obří záchod. To jo, to byli, to musel být tisíce let úplně před naším letoplešem, nebo ještě díl možná. No jasné, hele. Počkej, dívej se, tady se něco píše, Dalo. Tady se něco píše, tady se píše, musíš sehnat 3 runy, aby ses mohl spláchnout zpátky na povrch? To je celkem jako divný, ale já se... Splachovat zpátky? Hele, to nepsali něco náhodou o tom v té knize, když ty to jako celou... Že tady bude muset získávat nějaké 3 runy a přesto si nás donutil se tady spláchnout, tak seš na hlavu, kocourku! Zase nevěřil, akorát, že já jsem odpravdu. No dobrý, ale... Neplachni si říct, že máš ty 3 runy, musíme mít ty 3 runy, chápeš? Musíme najít modrou, zelenou a červenou a mám takový pocit, že když tam byly ty spláchny, tak se mohli hledat na tam. Ne, že ty jsme dávali, i kdyby
nějaké najednou, které jsou... Ale my jsme teďka v modré, takže tady by někde měla být ta modrá runa. Jasné, hele, tak no tak pádem... asi jedině tam. Pojď se mnou, já se tam bojím celkem, když tam bude... A čuranky! Ne, kukuřice, normálně, nebo pizza, ne, já nevím. Dobrý, pojď už, neboj se, Adam. Hele, je to tady zatím jako v pohodě, tady to začíná být... Hele, tam jsou nějaké cely, to jsem měl za... Jejda, co tady dělají ty zbraně? Tyjo, kdo by si tady... Co to je? Dalo. Tu je jaký klaun? Já nevím, čip, já nemám nic. Ne, ty ho zabij. Ne, poslouchej se. Jak chceš úplně děsivej clown Pennywise, jak se tě nemáme bát, jak si děsivej? Ne, počkat, já jsem hodnej, fakt. Pojďte si radši vzít tady, podívejte, jaké hezké balonky tady mám. No jako, balonky jsou pěkné, no ale my bychom tady spíše potřebovali runu, jako takovou nějakou modrou, pane clowne, nemáte tady třeba nějakou modrou runu? Ty si záchodí, ne, žádnou runu. To je podle mě blbost jako pane clown. Jo, jako blbost. Pane clown, to je podle nás jako blbost, protože my si myslíme, že jsme měli najít a tady tato ta žádná runa tady není, no a pojďte se radši podívat tady na tenhle moji nádhernou zbrku zbraní, no co na ní říkáte. No, moc fascinující, moc úžasná je, pane clowne, ale říkám, my bychom radši potřebovali nějak tu modrou runu a nebudeme jako... Neházejte peníze z okna. Jděte na aukro.cz. Pryč. Ale počkej, no, tak pryč asi vlastně? Úplně nejde. Ne, kocourku, ty jdi první, já rozhodně na něho nabíhat nebudu jako. Zaštěk dělej pes, haf, haf. Nikdo z vás nejde první. Ne, au, dostal mě. Au, sakra, klaunisko, pitome, ani si mě nepoložil na tu postel, víš jak ta země tvrdá, blbě se na ní leží. Ej, kocour, vstávej, podívej se, co nám to udělal, kocour. Kocourku, vzbuď se, dělej, nespi na té zemi. Teď už tady se mnou bude ten dávit. Ne, kocour, nedostal jsem, bohužel, fakt ne. Ne. Krásný, brzy, je pryč, hej, nebo tě dalo kouště. Já nemůžu, já jsem tady za těma mřížema. Hele, pane clowne, já mám nápad, že to se normálně stalo, on tady do toho ten zákon má normálně další 10 takovejhle, že jo, zvířátek a děti, jak jsme, my nechcete se jít za nima podívat. Ano, ano, oni šli s náma, ale oni jsou ještě tam venku za těma dveřma. Musíte je nalákat dovnitř. Oni sháněli ostatní runy, víte? Tak to jo, tak to se dopodívat, tyjo. Jo, jenom běžte. Já běž, dalo, plány. Jak nemáš? Já tady ty docela taky už mám. A proč mám tady záchod? Však jsme uvnitř obřího záchoda, sakra. Co to je pro boha? Spatíme se znova? Hele, podívej, počkej, ale to máš takovou obraz. To jsi nekoukal na moje videa a to nevíš, co je nejdůležitější trik, že jo, utíkání z vězeních Minecraftu. To proskoumat obrazy, teď za tím obrazem může být tajná cesta. No dobrý, tak pojď rychle ven. Paráda, tam je krumpáč, Dělej, vem ho. Tak, odkupej mě. Tak, dělej. Nice, dostali jsme se ven, tak to jsem teda velice rád. No a kocur, já jsem vůbec nevěřil tomu clownovi, já mám takový pocit, že tady se někde bude určitě skrývat nějaká ta modrá runa, on určitě bude mít to clownisko. To jsou nějaké dveře, já myslím, že to bude tam, ale jak se tam dostat teďko? Ale já mám nápad, co třeba vzít tady tohleto kladí? Tak a možná to zkusit ty veře odkopat, no to moc nefunguje, ani tady na tohleto, ono je to nějaký slabý, no, asi nepůjde. Ale mám nápad, počkej, já mám ještě jeden nápad, co třeba kdybychom si vzali ty zbraně a zkusili bychom dostat toho clowna, jo? No to
to je super napadá, to je dobré, já beru tady tohleto. Ty brdě, to máš dobrou zbraň, já nemám takovou velkou, a jo, mám taky nožíček. Tak a počkej, a jaká místnost tady? Tady noho za těma balonkama byla ta a jo? Fakt jo? No, dívej se, jaký jsem chytrý pamatovák, jak ty jo, to je nějaká čestka. Nice, klipáčka. Tak ber, pojď. Ty jo, hlavně tady. Kde jsou? A on mě asi vidí. No, pane klovne, já mám takový pocit, že teďka se asi bude bojovat. A víš co, kocour, jdeme hnedka na něj, pojď. Dělej, pojď. Tady máš, hlavní skupí to mít. Bum, tak a jak pojím, tyjo, podařilo se nám ho zabít, let's go. Výborně, hele, a tak počkej, pojď rychle použít tu páčku, hele. Pojď, jo, ta páčka by mohla pasovat tady na této dveře, takže takhle otevřu. Máš? Tu je ta runa. Ty jo, koukej na to, to je asi ona, tak pojď, rychle to tady vezmu. Jo, blue rune, to znamená modrá runa a můžeme jít teda paráda, tak pojď, jdeme jí tam rovnou dát tu runu. Jo, pojďme, ale však když jsme u toho. Třeba nám to otevře cestu do těch dalších jeho místností. Je to dost možné, ale tak dívej, dej tady hned do tady téhleté nalevo. Tak, takže tu modrou runu tam teda máme a měli bychom se jít podívat, jestli se nám tam otevřela nějaká další cesta. No hele, tak jo, dalo, tak pojďme, ale musíme trošku si pohnout, protože já už tady nechci být ani jako sekundu pomalu. No, jako potom, co jsme zažili s tím klaunem, tak jsem fakt jako zděšený docela, co nás čeká. Hele, tak pojďme se podívat. Tady to vypadá nějak jako hezčej, tady to vypadá tak duhově celý, ale to vypadalo i u toho klauna, takže se nesmíme nechat zmást, jo? Takže počkej, podíváme se, co se teda tady dole nachází. Hele, dívej, kocorku, tady jenom je nějaká propast a koukej, tam někdo je, tam je nějaký krysák. A ten krysák normálně vypadá jak Ratatouille z toho filmu a má tam dokonce sýr, teďka si otvírá ledničku. Hele, kocur, on určitě bude mít další runu. Jdeme za ním dole. Jo, možná by nám mohl dát nějaký sýr, hele, víš co? Skáčem! Au, pane krysáku! Kraje, to tady připal... co vy tady děláte? Mr. Ratatouille teda, tak hele, no my víš, my tady hledáme runu, my hledáme tady přesně zelenou runu, která se tady má údajně nacházet a na tebe, krysáku, no. Aha, no, jako mohli by se tu runu jako dostat, no ale musíte splnit tady nějaké určitý úkoly. No, já si myslím, že plnění úkolů nebude teda jako žádnej problém, to my jsme s kocourkem tady odborníci úplně na všechno, úplně všechno, co by tě napadlo, tak my už jsme zvládli v Minecraftu, že jo, kocur? Jo, určitě, no, každopádně, tak tím pádem si můžete vydat tady do dveří a... A co tam je? Aha, jo, tak zrovna jako... tady máte takovýhle kvíz. A tady můžu taky nakupovat! Jo, tak zrovna jako... tady máte takovýhle kvíz a potom v tam těch dveří budete mít takový menší pár kurek, takže hodně štěstí, čest. Okay. A jo, tady ty dveře už nejdou otevřít, takže asi to musíme splnit, jak tady asi umřem. No dobrý, hele, jde v Minecraftu vytěžit bedro krumpáčem? Podle mě to nejde. No tak to určitě nejde, ne? To je základní pravidlo. Ne? No jasný, tak jdem. Ukaž, jo, dobrý, zvládli jsme to. Tak, jako druhou otázku tady máme, jaké je nejoblíbenější jídlo od Pejska Dala? No, tak schválně, co to je? McDonald's nebo mrkvička? Ty jako vím, že máš rád oboje, ale já si spíš myslím, že to je tam mrkev, ne? No, jako no, jo, nebo... jako asi bych tady nechtěl umřít, takže na tuto otázku odpovím správně, tak. A v jakém roce byl oficiálně vydán Minecraft? No tak to se tam já tebe teďkom, huh? No kdy? Já si nejsem teďka jistý. 2011. Jo, dobrý, no, hej, jsi to správně. Jinak bych spal do lávy. Let's go. Tak a teďka, který člověk vytvořil Minecraft? Herobrine anebo Notch? A to je docela jednoduchá otázka. No, to by měl být... Jak vůbec zatím můžeš přemýšlet, však to je úplně jo, jasný, je to že to noč, vytvořil Notch, je to Notch. No, kolik má Pejsek Dalo roku? No, to bys měl vědět ty snad, ne? No víš co, jako já to teda vím, kolik mám roku, ale s vámi diváci, kolik si myslíte vy, že já mám roku? Myslíte si, že mám 17 anebo 19? Zkuste si to tipnout teďka dolů do komentářů, no a víš co, kocur, nechám to rozhodnout tebe, která odpověď je správná. Ale určitě by ještě diváci to měli potvrdit tím lajkem, takže ale já to vím, hele, mělo by to být tady 17 let, mám pravdu Dalo. Jo, máš pravdu, tak jdeme, pojď. Výborně, dívej se, to je nějaká bedna a v ní je tlačit. Jo, mě tlačítko, ale to tlačítko si radši vezmu, třeba se bude něčemu hodit potom. No jasné, ale Berto, počkej, tu je stěna normálně. Ona ten krysák tady asi zavřel. No jasné, že jo, no tak hele, tak mi asi musím jít
zpátky, nebo já nevím. Počkej, já mám nápad. Zkusím tady na to tlačítko a zmáčknout ho. Tak a to tlačítko je teda zmáčklý a jo, teďka to jde asi k tomuhle to tlačítko bylo, chápu. Hej, krysáku, ratatuju. No, co? No, tak jsme jako splnili ten Minecraft quiz, už jsme se dostali ven. No, to je super, ale máte tady ještě další. Jako další challenge, jako tady tohle, tak nám aspoň řekni, ne? No tak já vám to přece ale říkal, vy hlupáci. No jo, ale tak aspoň, no dobrý, víš co, ty jsi dneska nějaký nepříjemný krysáků zalez a my si to tady proskáčeme, au. Uvaž mi něco aspoň. Jo, máme hlad jako. Hej, ten krysák je mega nepříjemný dneska, to je hrůza. Tak jo, tak víš co, jdeme to proskákat tady ten parkour, hop, tak, easy parkour. Hozím ještě, že mám ten jetpack. No počkej, aby jsem se vtažil, že mohlo. Počkej, a k čemu mi ten parkour vlastně vůbec skáčem, když máme ten jetpack, když mi to můžeme takhle tady jako proletět nějak, ne? No. Tak, akorát když hořím, tak lítám pomalejc, bum, a jsme na konci. Ale tak už jsme to rychle proskákali lidi, jo, úplně easy parkour, nikdo nic neviděl, no a my tady máme bednu, dalo, co tebe jo, mě? Přesně tak, máme tady dva pressure platey. Tak uvidíme, k čemu nám jsou, ale tak asi můžeme jít zase tu tma. Tak okay. Počkej, já si vypnu ten jetpack, já radši poběžím, hele. Tak a jsme teď zase tady, tak zkus je teď položit zase na zem a možná se to znova takhle. A vypadá to tak, že tu jde projít, ale hej krysáku! Co tady děláte? Hej, jak to, že si nastavil ten východ přímo k tvojí kuchyni, jak to máme teďka projít ven? Já, ale já vás nemůžu pustit, já tady vařím, ne, ne okamžitě tady rozbij tu troubu a půz nás ven, ti říkám. Okamžitě ji posuň. Neničte mi moji kuchyň! Dělej krysáku, my na tohle nemáme čas, znič tady ten sýr, tak. No. Neničte to! Nič to. Jo, nič to, dělej. Les. Dělej, ještě tak. Ubyvadlo a můžu ten sporák. Jo, tak. Dobrý, tak a jsme pryč. No, konečně, ale jdeme do další výsledky. No, a máš po sporáku a za to ti ho nevrátíme. No. Tak, bum, a tady ještě s ním ten sýr. Mňam, dobrota. Ale co máme dělat tady? Hej, krysáku, co máme dělat v té poslední místnosti? No, za to, že jste mi rozbili celou kuchyň, tak bych vám žádnou runu nedal, ale když už jste tady, tak já vám teda seknu od sobou. No, tak povídej, my už tu runu docela dost potřebujeme, už je asi bude docela pozdě, takže by už jsme potřebovali jít jako. Jo, tak já si dám na čas, že jo, já si tady v Česku, no, každopádně, runu vyhraje ten, kdo ty... No, dělej, vymáčkni se, už říkám, že na to nemáme celý den. Jo, dělám co můžu, že jo. No tak třeba kdo lépe mi tady zatančí, tak třeba ty, kočko jedna, ty můžeš začít. No, kocorku, předvej se, co umíš za dobrý tanec. Sledujte moje dance move, zapněte mi hudbu. Jo, myslím si, že tato hudba by šla, tak pěkně to tady ještě bliká. No dobrý, to není pořádný. Kde? Kocur, ty jsi mě tu v tom nechal samotnýho? Vyhrej to. Okej, no, dobrý, hele, jako kocurovi to moc nešlo. Krysáku, pus mi tam nějakou jinačí hudbu a já jdu na to. Dobré, tak jo, tady to máš. Tyjo, to je ale parádní hudba, jdeme na to. Tak, myslím si, že tohle to je úplně nejlepší taneček, co umím. Tak co, krysáku, jak se ti líbí tady tento tanec, je dobrý? Tak byl jednoznačně lepší než tam od toho kocura. No počkej, ještě umím jeden tanec, koukej. Hele, dívej, ještě umím takhle kozačku, hele. Tyjo, tak ten je fakt dobrý, no víš co? Já si myslím, že tu runu si zasloužíš tady na... Tyjo, zelená runa, paráda, díky moc, krysáku. A víš co, nakonec to nebylo s tobou tady až tak špatný ty challenge. Užij si den, já ti tady ještě ukradu takhle kousíček sýra. A myslím, rychle pryč, dobrý, a máš smolu, krysáku. Hele, kocur, koukej, co mám, zelenou runu normálně. Zelenou runu, výborně, jdeme to tam hodit, kupej. Yes, jdeme jí tam dát a pak už nám stačí jenom získat asi tu červenou runu, že? A to je tam s těma impostrama, tyjo, co když tam budeme hrát normálně Among Us. To jen doufej, že ne jinak, protože nevíš, kdo tam bude impostor, náhodou. Tako jo, no, to je pravda. Tak, zelená runa je umístěna, no a jdeme se tam teda podívat. No, kocourku, a máme pravdu, je to zase otevřený, že jo, nečekaně. Počkej, já si tady ještě chci sníst tady tento sýr, tak jo, ten krysák má teda fakt hodně dobrý sýr. Tam už vidím teda ty impostry a myslíš si, že budou přátelští, asi ne, co? To nevím, ale asi byste se tam měli podívat trošku. Jo, jdem se podívat, já si tady vezmu tady tento nůž, tak a tady máte impostry, bum, tak jenom to dobré. Tak, dáme jim. Tak, jo, ale jsou docela silní, ještě víc jak ty hovínka, co tu byly předtím. No, tak jako, úplně nevím, ale já úplně nejhorší damage, no. Tak, no, ale zabili jsme. Tak, dobrý je po nich, no a kde teďka jako půjdem dál? Nevím, to je to
Ty jo, ono to jde? No tak já jdu teda asi za kocourkem a počkej, tady jsou nějací Among Us, ty. Kocour, kde jsi, kocourku? To jsi ty? Však ty vypadáš jak Among Us. Nazdar. A jo, já jsem taky, jo, tady je ještě zelený. No, nazdar. Ty jo, počkej, ale kde zmizel ten vchod? My se teďka už nedostaneme pryč. No, to je celkem blbý, hele, tak aspoň si zahrajeme Among Us toho, ne? No tak jako, mohli bychom si ho zahrát. A hele, mě tady teďka vyskočil na obrazovce, že ten, kdo vyhraje tuhle hru Among Us, tak získá červenou runu. Tyjo, no, tak asi vidím, o co budeme hrát. Tak jo, tak já jsem připravený. No a tež? Tak jo, takže vypadá to asi, že můžeme začít za 3, 2, 1, wow! Wow, tyjo, takže teď nás to hodilo tady ke stolu a počkat, já už vidím, co jsem. Jo, jasný, aha, chápu. No dobře, tak asi můžeme hrát, já budu plnit tásky. No já tež. Tak, počkat, kde já půjdu? Tak lidi, jak můžete vidět, tak já jsem teda impostor a já proto teda musím dělat jako, že tady dělám ty tásky, ale ve výsledku je nedělám a doufám, že mi tady, jo, mám tady ještě takhle jako nůž, tak to musím mít teda jako takhle radši schovaný. Ale počkat, sakra, on tady možná někdo půjde, tak počkat, já jdu dělat, že se jakože skenuju tady, tak, takže tady dělám ten scan, bum. Tak, dobrý, myslím si, že jeden task byl hotový, ale musím najít teda nějakou svůj první oběť, kdo by to mohl být? Hele, tamhle vidím vzadu zelenýho, tam asi dělá nějaký tásky, počkat, tak já musím dělat... Tady dělám nějaký task, jo, dobrý, tady jsem to zmáčkl, tak, task completed, krása. A kde bych se mohl podívat, hele, tady jsou kamery, hele, tam je modrý, on se kouká na kamery, tak to musí být někde, kde nejsou kamery. A tady teďka jsou, počkat, tak jak už tady procházím chodbou, tralala, hele, fialovej, nazdar, tady už dělám task a bum! Tady máš, tak dobrý, teďka jsem ho zabil, sakra, ale co teďka budu dělat, teďka tady nesmí nikdo jít a hlavně nesmí najít tělo a ojoj, to je blbý, já mám napad, já půjdu zmačnout čítko a půjdeme svolat meeting a zkusím to nějak zahrát, že ho zabil třeba někdo jiný, tím by mohl vyhrát, takže počkat, tady rychle naběhnu, tak a mačkám tady toto tlačítko, boom, tak emergency, tak tyjo a jsme tady na meetingu, no a koukám, že tady mezi náma asi někdo chybí, nějaký pan fialovej, hoši, vyklopte to okamžitě, já nevím, zelený mi přijde, že se na mě tak nějak divně kouká, zelený je sus mi přijde docela. Já byl celou dobu u generátoru, já jsem vůbec nebyl v blízku. No a já jsem byl zase na kamerách, ale jako občas jsem viděl procházet jako fialového, pak zeleného a pak oranžového, takže hele, ale nejvíc mi k tomu sedí oranžový, protože on se z těch kamer na chvilku ztratil. Ne, to mi přijde úplně jako nějaká taková blbost, protože já jsem, že jo, se ztratil, protože jsem šel dělat task, že jo, do místnosti, kde nebyly kamery, ale za to tady zelený byl kde, v tu chvíli? No. Ty jsi byl kde, zelený? Potom, jak už si nebyl u toho generátoru. Kde jsi šel pak? No potom, co jsem dokončil task u generátoru, tak jsem šel do weapons a tam jsem měl další task, že jo? Aha, jo, jasný. No jo, takhle, aha. No já nevím, jako, já si myslím, že já nevěřím tady zelenému. Já si myslím, že by se měli hlasovat pro zelenýho, už nám nezbývá moc času, takže... No dobré, ale já zase nevěřím tobě. No právě. Já nevím, tyjo, ale modrej mi taky přijde celkem sus. No, však já jsem byl na kamerách, já jsem jako nic nemohl ani udělat. No, tyjo, tak co když to byl modrej? No, modrej, co? Ty říkáš, že jsi byl na kamerách, ale kdo tě tam viděl na těch kamerách? Nikdo tě tam na těch kamerách vůbec neviděl. No, tak to je pravda, to mi nikdo nedostal. Víš co? Zelenej, já hlasuju pro modrého. Bum, tady máš hlas. Jo? Tak já hlasuju zase pro tebe. Sakra. Tyjo, tak pro koho budu hlasovat? Tyjo, to je strašně těžký rozhodnutí, ale... Dělej, vyber si už. Dělej, vyber si ho. Ne, vyber si toho modrýho. On si vymýšlel s těma kamerama. Ne, on si vymýšlel, že já už mám vybráno. No, že jsi já vybráno, ne? Votuju pro modrého. Jo, já to věděl. No, děláš chybu, ty děláš chybu. Ty tady umřeš. Ajeje, sakra. No, zelenej, přesně to bych si říkal. Děláš chybu. Ty děláš chybu, ty tady umřeš. Ajeje,
Sakra. No, zelený, přesně to bych si říkal, koukám, že se zasobnul trošičku špatně. Pojď sem, dělej, mi jen tak neutečeš. Dělej, okamžitě sem, pojď sakra, on je nějaký rychlej. Tak, tady máš, boom, a je po tobě, nice, dostal jsem to a tím pádem se stávám výhercem této hry. Juchu, vyhrál jsem, ale co se do něj? Sakra, já už jsem zase dalo, je na Zarku curku. Yes, dalo, hele, tak co, vyhráli jsme? Někdo aspoň z nás? No, já jsem to vyhrál, že jo, já jsem byl ten impostor a vyhrál jsem. A koukám, že mám tady u sebe v inventáři tu červenou runu, tak to je paráda. Super, tak pojďme jí tam rychle dát, hele, a musíme. Tyjo, ať už se odsud konečně dostanem. No, já si vybudu strašně smrdě, hele, dalo. No, ale tak makej. No, já se jdu okamžitě doma vykoupat, dám si fakt dlouhou sprchu. No, ne, asi já to stejně, tak, hele, tak dělej. Dobrý, kocorku. Dávám tady tu runu a počkej, tady se to začíná nějak třást celý. Ono to splachuje. Ono nás to úplně vyhodilo z toho záchoda. Jau, ty brjo sakra, tak to jako splachnutí na druhou stranu bylo teda mnohem extrémnější, než jsem si myslel. Kocourku, žiješ? Jo, tu jsi. Ha, vstávej kámo, tyjo. Moje poslední to bylo slova. Docela dost extrémní. Ne, žádné tvoje poslední slova. Vstávej, vstávej. No, to je pravda, lidi, doopravdy, nikdy nelezte do záchodu. Přesně jste teďka viděli, jak to může dopadnout. Líbilo se vám dnešní video a chtěli byste vidět více podobných videí, tak vlevo na obrazovce máte další dvě videa, na které se můžete kouknout. A pokud chcete, aby vám už žádné nové video neuniklo, tak nezapomeňte dole kliknout na tlačítko odebírat a hnedka vedle na tlačítko zvonečku. Ať vidíte všechny videa jako první. Jinak ten nejlepší merch najdete dole v popisku nebo na stránce www.daloshop.cz. Mějte se hezky a zatím ahoj! Více než 2/3 zákazníků se rozhodne pro koupi produktu na základě recenzí. Bez správného hodnocení tak váš produkt může být skvělý, ale nikdo se o tom nedozví. Rainbow Friends už to fakt přehnali. Unesli mě a zavřeli mě do jejich vězení. A já mám jenom 24 hodin na to, aby se mi odtamtud podařilo uprchnout. Podaří se mi to, nebo si mě Rainbow Friends vychutnají jako večeři? A proboha, sakra, všechno mě bolí. A kde jsem se to probral? A tohle to úplně nevypadá jako můj domov. Tady já to teda vůbec neznám. Ojo, já jsem tady asi v nějaký celé to tak vypadá, ale jsou tady všude na zemi dásky. Proboha, co je tohleto za místo? A já si asi vůbec nepamatuju, jak jsem se sem dostal, lidi. Ale hele, jsou tady sušenky s mlíkem, ty bych si docela dal, ale sakra, mě se chce asi strašit na záchod. A tady dobré, tady je jeden. A dobrý, to je úleva. Jo, a dobrý, dobrý. Tak dobrý, rychle tady spláchnu ten záchod asi. Tak a sakra, ale co teďka budu dělat? Bracho, moje bracho, a co neslyším? Tak, au, sakra, já jsem se tady bouchal. Jo, ty jsem bouchal, tak ty máš ani půl metru, nemáš, hej, co děláš? Proč se tě, že jsem větší než ty? Tak ty jako zase, že jde pohledu, který tam za ten tvůj jazyk, hej. No tak jako, hej, už by se měl probrat ten náš youtuber, co jsme tady jako donesli, tak jako jdeme se jej podívat? Jo. A dívej se na něj, tam je, hele. Jo. To tak smrdí, cítíš to? Co to je, sakra? Hej, kdo jste a okamžitě mi řekněte, co tady mám dělat a okamžitě mě puste ven. Počkat, vy jste Rainbow Friends? Ne, já jsem kámo Slon a on tady tohleto je koloběžka. No hele, počkat, to na tom vůbec nic nemění, já tady nemám co dělat. Okamžitě mě odsuď puste ven, je vám to jasný? Co by se ti líbilo, co? Počkej, když se toho pustíme, až vyčistíš ten blbej záchod, ale který se teď pokadil. Ne, já tady nic čistit nebudu, vy jste mě donutili být tady v této celé a já jsem tady úplně nedobrovolně, takže já tady vůbec bej nechci, takže mi okamžitě puste pryč. Bracho, on jako... No, on asi trošku nerozumí, že nemá na vybrané. No tak já jsem odsaď teda, já jsem odsaď odkopu třeba rukou. Počkej, to viděli, nebo tě zabijeme a už nikdy neuvidíš tady tohleto. Počkej, cože, tady tohleto je můj YouTube button, kde jste ho sehnali? No, tak asi z tvého domu, tady jsme ti jako sem dostali, ne? Tak uvažuj trošku. Jo, já už si vzpomínám, vy jste mě přepadli v mém domě, aha, už se mi to vrací všechno. Takže vy jste mi jako ukradli můj YouTube button, ne, okamžitě mi ho vrátě zpátky, hej, to není fér, jo, okamžitě mi ho dejte zpátky. No, dobré, já tak tady ho máš, Však počkej se, jestli já se odsaď nějak dostanu, jestli se mi to podaří, tak si nepřej, co se s tebou
stane normálně. Zahrajeme si na kučku a na myš a věř mi, že ty budeš tam myš, ty pitomej, nějaký rainbow slizáku hlupej. Myslím, že jsi pes. No jo, já jsem pes. A ty si co? Ty si kus nějakého slizu. No, jako ne. Hele bracho, já si myslím, že bychom měli dát lekci. Pojďme ho trošku jako jen tak pošibrat, hele, víš co? Na, já ti to tevřu, dej mu. No, díky. Tak pojď, tady máš, au, sakra, jak to, že do něj nemůžu platit, jau, hej, přestaňte, slizáci pitomí. Jo, ten je slabý. A co kdyby vám zdrnul, a, utíkám, rychle pryč, odtudíkuji mapuju, a, to jsou sušenky. Musíme vračit. Au, a, do řeky, ne, jau, to studí. Tak, vezmu se, pojď, jdeš se mnou. No dobrý, počkej, tak jdu, no. No, pojďte, dělejte. No a co jako po mě chcete, jako proč jste mi vůbec unesli? Hele, ty seš teďko máš takový otrok a ty pro nás teďko máš takový cené představení, o kterém vlastně ještě ani nevíš. No vůbec, nikdo tam nelez. Bych asi pojď nechtěl sem. Spadnout. No nechceš, to fakt jako nechceš, ale pojď za náma, dělej, ale hní se trošku, ty. No jo, dělej. Au, pojď. Hele, tu je kamera. No jasné, to teď. Počkejte, já musím něco říct do kamery. Lidi, mám na vás otázku. Který z Rainbow Friends je váš nejoblíbenější? Napište mi to dolů do komentářů. No hele, dobrý, slizáci teda, jo, takže... Odpovídá sám pro sebe, tyjo, co já nevím, bylo ne, znamená. Ne, já tady jako točím videa, já můžu, počkat, já si možná vezmu tu kameru sebou. Tak, dobrý, tak, a mám sebou kameru. No, nice, pojď, let's go. No, pojď, čupej, pojď, dělej, nebo tě vítám, už tvé úžiska, ale vlastně, hele, prosím tě, bracha, kam musíme, jo, tady vlastně, pojď, dělej, pojď sem. Dělej. Já mám jaksi v sobě asi nějak zaraženou tu kameru. Tak, dívej se, no to je, každému teďko jedno, pojď sem, a tady si teďko jako, počkat, tak já ji tady položím. Se. No, dobrý, mám tady tu kameru, no, tak jako, co mám teďka dělat? No, tak teďko, tak jste, hele, a zachystej si svoje představení, protože ty pro nás teďko budeš dělat takové fajné představení. Jak jako představení? No, tak ty seš tady ten vysný clown, ne? Tak jako, ale zůstaň já a Klaudi, já jsem jde. Opona a jdeme. Pojď sem bracha, pojď. On má takových 10 minut, aby se přichystal, takže ať si něco vysvětlí. Ne, já nic takového dělat nebudu, ne, já nic takového dělat nebudu. Takhle, jako nemáš moc na výběr. No a ještě, pokud tady nepředvedeš nejlepší představení, které jsi kdy udělal, tak s největší pravděpodobností zemřeš. Hlavně nejvtipnější, ne snad. Jo, dobrý, věřte mi, že já se budu snažit a udělám maximum pro to, abych ty vaše malé hloupé mozečky rozesmál, takže nic. V klidu Rainbow Friends, jo, posaďte se, já si tady mezi tím připravím to představení tak a vy se tady mezi tím posaďte. To je správně. Ok, lidi, tohle je fakt teda pěkně pitomý, protože já vůbec nevím, co bych jim tam měl říkat za představení. Já bych jim možná mohl říct třeba nějaký vtip. Jo, to je dobrý nápad, mohli bychom jim říct nějaký vtip. No a pokud se jim to nebude líbit, tak to bude pěkně blbý a budu muset zkusit nějak odvést jejich pozornost a třeba jako zdrhnout. Takže budu muset něco vymyslet. Hele, víte co, lidi, jdeme na to. Snad si vzpomenu na nějaký dobrý vtip. Tak hele, Rainbow Friends, jsem tady a představuji se vám jako ten nejvtipnější komik, youtuber Dalo a budu vám říkat úplně ten nejlepší vtip, jo? Takže teďka pořádně nastražte uši, jestli vůbec nějaké teda máte a poslouchejte. Tak jo, takže tento vtip je teda o Pepíčkovi, protože Pepíček je ten nejvtipnější vtip ze všech a jsou si přece jenom ty úplně nejvtipnější vtipy, jo? Takže poslouchejte. Takže Pepíček je ve škole a paní učitelka mu říká: Pepíčku, ale ty máš ten domácí úkol úplně celý špatně. A Pepíček na to odpovídá: no, tak to je ale chudák tačka, on se s tím úkolem tak nadřel. Haha, to je dobrý vtip, že? To je dobrý vtip, zatleskejte mi, haha. Tak co, líbilo se vám to? Líbil se vám ten vtip? Hej, kamo, upřímně, já jsem v životě neslyšel lepší vtip, než byl tohle. Jo, já viděl, že byl fakt dobrý, juhu, tak jo, tak. Už můžu jít? Ne. Jinej, ne, fakt zábavný nebyl. Dobrý, počkat, jo, tak já mám ještě jeden nápad. Já jsem si pro vás připravil takovou úplně zábavnou hru s překvapením na konci, jo. Tak poslouchejte, ty pravidla jsou úplně jednoduchý, ale předtím, než vám to jako teda všechno řeknu o té hře, a hlavně to, jaké bude to úplně šílené překvapení, fakt je tam na konci nejlepší překvapko, tak se musíte jít podívat na první překvapení, které se skrývá tamhle v té bedně. Překvapení. Tak.
tak. Ne, pryč, rychle, pryč, rychle, pryč. Tak, půjdu. Oj, oj, kde půjdu? Sakra, tak třeba tady, já budu se někde bavit. Tady, třeba tu. Počkat, tady se taky mám, počkat. Já budu se někam běžet. Já budu se někam běžel. Ty někde, tyjo, kde může být? Já taky nevím, kde teďko mě. Kam zmizel? Sakra, my. My jsme, ty jsi úplně hloupej, že jsem mu na to naletěl. Počkej, já? Však ty jsi tam šel jako první. No ne, to ne, ty jsi tam šel jako první, no prosím tě, nebudem se tady hádat, pojď ho najít. No hele, musím ho rychle najít, protože toto je hodně špatný. Oj, jo, lidi, tak tohle to bylo fakt těsný, ještě že se mi tady podařilo schovat. Tak jo, ale kde půjdu teďka, tady je to zavřený, tady se nikde nedostanu. Ale to asi vypadá tak, že já budu muset jít někde tam zpátky. A jo, víte co? Půjdeme se podívat třeba tady dolů. Tady dole by určitě něco mohlo být. Ne, to jsou nějaký bedny, ne? To nejsou žádný bedny, tady v tom asi nic nebude. Dobrý, a co se nachází tady? Hele, tady je nějaká recepce. OK, a co? Ale nikoho tam nevidím, to je dobrý. Hele, tady je nějaký obrázek a píše se tady upozornění. Zákaz nošení jídla za tady toto místo, že už se tady nesmí nosit jídlo, jako kdybych já nějaký jídlo měl. Ale počkat, možná by se mi mohlo, to šlo otevřít, ježiš, tam někdo je, tohle to vypadá jako asi nějaký možná spící fialovej nebo růžový rainbow friend, ale nejsem si tím. Hej, tady jsou nějaký šankruxy, krumpáč, nice. Dobrý, zavři. Tak, dobrý, nějak jsem to rozbil, nevadí. Okej, a co máme tady? Hele, tady je nějaká taková skřínka, ale co tu je? Bouchalův YouTube button? Počkat, cože? Co tady v této skřínce dělá sakra Bouchalův YouTube button? Oh my god, lidi, kde se to tady probohá vzalo? Okej, takže ono je asi dosti možné, že tady ti Rainbow Friends někdy v minulosti unesli Bouchala. Okej, to je docela zvláštní. No a já tam ten YouTube button teda radši vrátím. A co je tady? Tady to vypadá nějaká stáj, ty brdio, co by tady mohlo být? Tady takováhle skřínka, pračka. Hele, tady jsou sprchy! Jo, můžu se jí rozprchovat. Juchu, tak. Ojoj, co to? Hej, červený Rainbow Friends, co ty tady děláš? Já potřebuji tvoji pomoc. A za tu pomoc, tedy dědiček není, aby se odsaď mohl dostat. A počkej, ty jako nejseš zlej, však já myslel, že všichni Rainbow Friends jsou zlí. No tak proč si sakra myslíš, že jsem tady zavřený, ne? Jo, aha, jo, to dává smysl, už to chápu, jo, vlastně, takže jo, ty jsi vlastně, jo. Ty nejsi zlej Rainbow Friends, a protože zavřeli do vězení, tak jak mě, jasný, jo, chápu. Mě, jo, hele, prosím, když mě odkopeš, tak já řeknu jedno tajemství. Jedno tajemství? Jo, musíš mě odkopat. Dobře, hele, ty máš takové štěstí, že jsem tam teďka na recepci našel tento krumpáč, takže tě tady můžu takhle rychle odkopat. Tak, jeden, druhej, tak, tradá a můžeš jít ven. Super, tak jo, ti moc děkuju, hele, takže jsi tak no, řekni mi to tajemství. Člověk. No hele, prosím, tajemství je tohle, vidíš ten žebřík? No. No jasně, když po něm vylezeš takhle nahoru, tak tam jsou trapdory a tam je schovaná nějaká věc. Jako tady tohleto? A jo, no to nevypadá úplně stejně jak ty bloky kolem toho. Tak počkat, tak já tady takhle vylezu na ten žebřík, tak, bum. O, tam je nějaká čestka. A jo, ty brďo, tady je nějaká blaster rifle a je tady nějaké energy náboje, tady jsou, ukáž, co to dělá, počkat. Wow, dobrý, tak to je hodně zajímavá pistol. No a ty kde dáš? Já si jdu něco zařídit, jo, tak se měj, čus. Tak asi čau. OK, tak ten červený byl teda docela dost divný lidi, ten se mi nějak nezdal. Ale podívej, furt to neřeší můj problém a to je to, že jsem tady hledal najít těma Rainbow Friends a že si musím vlastně dávat bacha a že musím najít způsob, jak se odsaď dostanu. Ajajajaj, to nebude úplně dobrý, hele, radši budu mít tady tu pistoli a uvidíme, jestli mi to v něčem pomůže. Tak, co se nachází tady? Hele, tady už jsem přece byl. Tudy má se jde zpátky do toho divadla, ale já nevím, jestli chci jít zpátky do toho divadla. Oh, tady je ten červený. Jo, hele, víš co, kolego, já tě tady asi radši nechám. Užij si to tu, tak, dobrý. No a co je třeba tady v této místnosti? Hele, tady jsou nějaký lesy. Řeka, hele, počkat, není to ta řeka, která vedla i na ten začátek? Počkat, tak to možná bych mohl zkusit takhle nějak tady proskákat. Boom. Jo, nice, ono to tu fakt vede. Let's go, já jsem zpátky na tom začátku. Tady jsou vlastně ty sušenky! Tady byly ty sušenky, let's go, tak počkat, ty si sebou vezmu. Tak, tady si vezmu nějaké sušenky. Bum. Jo,
to by si mi mohlo stačit tolik sušenek. No a jdeme se podívat teda ještě tady. Uvidíme, kde se sválně ještě teda dostanu, ale tady jsou vlastně nějaký obraz do nějaký Robloxovej týpek. Tady je dokonce vyfocený ten Rainbow Friend s někým. No a jsem teda zpátky tady nahoře, u toho divadla. Ježiš, pozor, tam jsou ti Rainbow Friends. Já fakt netuším absolutně, kde nám sakra zmizel. Uděláme to takhle, ty běž tam, já jdu tam a snad ho najdem. Jo, to je hodně dobrý, jo, tak jdem, vyzíme. Dobré. Jo, snad jdu tady? Ne, dobrý, oni jdou vlastně nějakým jiným směrem, tady by mě asi neočekávali, protože jsem hodně dobře obešel, to nechápu, jak jsem tu cestu našel. No, vypadá to tak, že bych mohl jít asi prozkoumat tady tuto chodbu nahoru. Jídlo. Sakra. Jídlo. Počkat, tady se schovám. Moje nové jídlo. Moje jídlo. Chceš moje jídlo? Nejsem jídlo. Ne, tu máš jídlo. Sušenky. Dobrý, rychle, tak už jsem. Sakra, kde utíká? Okay. Nechápu, kde běžel. A co je třeba tady v této místnosti? Tady jsou nějaký laborky. OK, tak tady to vypadá teda dost hustě. Ukažte se, tady je nějaká skřínka, co v ní je. Tyjo, tady jsou nějaké stejky, no tak to si vezmu tyto stejky, ty se určitě potom ještě budu hodit. A je tady nějaká kniha, tak tu knihu si přečtem. Kniha se jmenuje Večeře a píše se tady, jestli mi někdo sníte večeři, tak přísahám, že si tu večeři udělám z vás. A napsal k tomu 6 vykřičníků, takže vypadá to tak, že to ten člověk asi myslí vážně. A jo, počkám, já jsem mu tu večeři teďka ukrát. Aha, tak tady vrátím tu knihu, ale večeři si nechám. A tady já Steve. What? Co tady pro boha dělat takhle Steve a on ještě k tomu takhle levituje. Ok, to je nějaký divný. No je to teda velmi zvláštní místnost, já se tady radši nebudu zdržovat a jdeme se podívat, co je tady. Oh, tady nějak, jejda. Nazdar, kamarádi. Ahoj, moji duhoví přátelé, Rainbow Friends, jo. No, tak už mi vrátíte ten YouTube button a můžu už jít zpátky domů, nebo jak to teda bude? On by ho pak chtěl zpátky, chápeš to? Chápeš to, po tom všem, co udělal. Hele, ale podívejte se, co mám já taky v ruce. Tak tady začíná nějaký boj, tak pojďme. Hele, pomol brcha, musím ho zavrát. Hele, tady máš, bum. Oh, sakra, oni mají laser, jau, sakra, teďka mi trefil, tak to si musím dávat bacha. Ojo, teďka se asi bude bojovat, dámy a pánové. Dobrý, ještě že se netrefujou, tyjo. Tak schovám se rychle tady za ten strom. Bum. Tyjo, vypadá to tak, že se mi asi ho možná podařilo zasáhnout. To by mi mohlo velice pomoct. Tady je ten zelený. Tady máš zelený. Sakra, mi trefil modrej. Bum. Tak, dostal. Dobrý. Tak rychle tady za strom. Tady jsi zelený. Bum. Tak výborně, přibyl jsem si zbraň. A kde jsi? Jo, tam je nahoře, tu máš, modrej. A tam je ten zelený. Tak, tu máš, bum. Tak jo, teďka jsem ho párkrát trefil, dobrý. Tak zelený, pojď se. Pojď sem dolů. Tady máš, modráku, pitomej, tady máš další kulku. Pojď sem. Tak pojď se nabiju, tady zelený. Běž, oni jsou tam dole. Co to dělají? Oni se jak spojujou. Proboha, ti Rainbow Friends se asi nějak spojili. Sakra, kde zmizli? Co se to děje, proboha lidi, tak tohle to je... Oj, to zní... Oh, ježiš, tam je nějaký spojený ten Rainbow Friends boss. Ajaj, to se mi vůbec nelíbí. Ajaj, tak musím ho zkusit takhle nějak střílet. Jo, sakra, ho nejde vůbec trefovat. Jasi, pojď sem. Au, sakra, au, dostal jsem to. Tak, au, sakra, znova jsem to koupil. Ajaj, lidi, tohle to není vůbec dobrý. Tohle to se mi vůbec nelíbí. Au, sakra. A to je fakt pitomý, lidi. Tohle je fakt pitomý. Oni mě několikrát zasáhli. Au, znova, a já už asi nemůžu. A sakra, oni mě asi porazí. Posledních pár... Červenej? Tyjo, ty jsi mi přišel pomoct. Nice. Tyjo, lidi, ten červený Rainbow Friends mi přišel pomoct. On mě asi zachránil. Nice. A podařilo se nám zabít toho bose. Let's go. Kámo, tyjo, díky moc, že jsi mě zachránil. Díky moc za pomoc. Ne, já děkuju tobě, ale ty jsi mě zachránil a já jsem splnil svůj úkol. Víš, co jsem dělal v těch koupelkách? No. Já jsem ti něco sehnal. A co jsi mi sehnal? Tada. Tyjo, můj YouTube button. Juhu. Nice, no, jasný. Tak to je paráda lidi, mám zpátky svůj YouTube button, tak to je teda geniální, že ho mám zpátky, no a teďka si musíme odsaď nějak dostat, ne? No hele, víš co, tak pojď za mnou, já se odsaď dostanu, ale pojď. Jo, pojď. Dobrý, tak jo, mizíme odsuď. No jo, mizíme, tak jo, hele, dívej se tady, tohle to se musí takhle odkopat, tak všechno, tak to tu zničíš, tak a jdeme pryč, pojď. Tak jo, mizíme, jak můžete vidět, tak se mi nakonec podařilo dostat prysole Rainbow Friends vězení a já už se nebudu natávat, v levou na obrazovce máte další dvě videa, na které se můžete kouknout, mějte se hezky a zatím ahoj! Tady tohle je Dalo.
Ne, počkat, vlastně tohle je Dalo. Počkat, cože? My jsme Dalové? A kdo je teda pravý Dalo? Když se z ničeho nic v celém městečku objevilo tisíce Dalů, tak kluci mají fakt velký problém. Tito Dalové totiž nejsou jen tak hledající Dalové. Jsou to totiž nebezpeční Dalové, kteří chcou ovládnout město. A ovládá je náš hlavní záporák, doktor Knedlíček. Proto máme za úkol doktora Knedlíčka zastavit a vypořádat se všemi zlými klony. Podaří se nám to, nebo klony ovládnou celé Minecraftové městečko? To všechno se dozvíte v dnešním videu. Lidi, za každý like, co na tomto videu bude, se tady objeví jeden klon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže čau to všichni, mé jméno Dalo a já vás vítám u nového videa a v dnešním videu, jak můžete vidět, tak mám na sobě úplně tento hustý netherrightový armor, ještě ho mám takhle hustě enchantovaný na Protection 4 a Unbreaking 3 a to je z toho důvodu, že já jsem dneska byl na těžení v jeskyni, no a natěžil jsem si pěkně 31 diamantů a stack ironu, což se mi bude velice hodit a hele, co tady dělá noob u mě? Nazar, nube, jau, ten noob chce zabít, nube, co děláš, přestaň! Co to je? Počkat, proč je tady Dalo? What? Proč tady byl druhý Dalo? Povídej mi, hej. Co se to tady děje? Hej, kluky, s kým se to tady bavíš? Je, čo, Dalo, hele, stále mi něco úplně špatně, on se mnou nemluví. To není pravý Dalo, já jsem pravý Dalo. Cože? Jak to, že jste tady dva? Co se to tady v tomto městečku děje? Proč na mě utočil noob? Pak tady přiběhl nějaký Dalo a začal zvat a tady stojí další Dalo. Co to má být, proboha, proč jste tady dva? To je nějaký zvláštní a počkat, tam někdo vlezl dovnitř, viděl jsi to? To byl nějaký další Dalo. Co se to tady sakra děje v tomhle Minecraftovém městečku, hej? Vylez okamžitě z mého baraku, ježíš, tady jsou další Dalové. Proč jste tady tolik? Ježíš, kolik tu těch Dalů je? Kde... What? A tady nahoře jsou další, proč mi sakra lezou všichni Dalové na půdu? No dobrý, aspoň že nemám teda žádného Dala u sebe v pokoji, pojď kluky, rychle, pojď. Jo, už běžím, tak, dobré. Dobrý, počkej, já si tady za sebe sunám tady tyto věci z toho těžení, nalazím si to teda tady do šuplíku, doufám, že mi to tady ti Dalové klonové neukradou. Ale co to má sakra bejt, kde se tu proboha vzali? Ježišmarja, těch Dalů tu ale je, oni mi ucpali celou normálně půdu, my tam ani nemůžeme vlézt. Ach jo, to jsou teda pitomci. No, Dalo, dávej si bacha, kam chodíš, ty jo, jinak to se nedopadne dobře. Možná, že jste taky Dalové, ale jenom já jsem právě Dalo a já jsem z vás nejsilnější, že jo. Dobrý, ale co se to provádí? Venku tady je tolik klonů Dala, že se mi normálně začal sekat Minecraft. Ojoj, tak to máme fakt velký průšvih. A počkat, co se to tady píše? Hajde, mezi Dalama? Dalové, mezi, Ojoj, ale počkej, já už asi hádám, že ten Hide and Seek se hraje už. Jako co ty tady děláš? Hele, já takhle jsem tu přišel na návštěvu, hele, čus Dalo, hej, a Dalo. No, nazdar, kocure, nazdar. Počkat, my teď musíme najít pravého Dala, no ale jak to máme sakra udělat? No, to byste se měli kluci hodně snažit, protože to jen tak nezjistíte, kdo je pravej Dalo. Protože já jsem jenom klon, jak můžete vidět. Ale Dalo, pojď se. Ne. Ojoj, ne. Už tam některý nabíje. Tak, tady. Koukám, víš, to bude celkem hodně. No. Protože Dalo se hýbe jak NPCčko, takže ho vůbec najdeme, on taky vypadá jak NPCčko. Ej, kocur, to není vůbec pravda, jo? Počkat. Dalo. A jo, já se teďka musím chovat úplně jako... Začít dělat nějaké... Hele, hoši, tak. Teďka jsem úplně jasný klon. Ale kocure, já jsem jenom klon. Jo, klon. Jo, jenom klon. Vidíš, jo, jenom tady klon. Takhle chodím tam a zpátky, vidíš? Jo. Jo, a počkat. No, vidíte, jak můžete vidět, tak tady leží mrtvej na zemi, takže jsem úplně jasný klon, přece ne? Jako za sebe furt, huh? No já, nebo dobré kluci, tak jo, tak jako jo, poznali jste mě, máte štěstí, vyhráli jste, našli jste mě. No a co jste vyhráli? Počkat, no, co jste vlastně vyhráli? Jo, tady se to píše, vyhráli jste oba dva každý dobrý pocit jste vyhráli, takže se nevyhráli vlastně vůbec nic. Haha, to máte ale smůlu, co? To máte ale smůlu, haha, hlupáci, nedostanete nic za to, že jste mě našli. Dobrý, hele, OK, oči! Operaci XB.
baby! Jsi nadšený hráč a nemáš rád, když tě tvůj prohlížeč zpomaluje tvůj nadupa. Počkej, kde jsi zmizel? Já už nevím. No dobrý kluci, tak schovka už teda skončila, ale ty klonové jsou tady pořád a furt přibývají a nechcou se prostě nijak vypařit. No ale kluci, já si myslím, že já je zabíjet nebudu, takže já mám všude práce. No jasné, takže nás tom prostě necháš. Však řekni rovnou, že se ti nechce, ne? Nechce se mít, zmiz, čest. No dobré klokan, tak vypadá to asi tak, že máme teda průšvih a jsou tady ti klonové. Co když jsou třeba po celém městě? No když tady je tolik, tak ve městě to bude úplně pandemie. No počkat, co mi lezete do baráku? Jo, přestaňte mu lez do baráku, už stačí, že jste vlezli mě do baráku. Dobré, naštěstí uvnitř nikdo není, no. Dobrý, hele kluky, pojď, koukneme se na zprávy, jestli náhodou třeba ve zprávách není něco o tom, o těch klonách, tyjo, že by třeba byli ve městě nebo tak, to mě teda fakt zajímá. No, jo, pojďme se podívat. Tak, rychle se tady kouknem, sednu si tady na gauč a jdeme se podívat. Zdravím všechny televizní diváky Minecraftového městečka. Přinaši vám novinky přímo z centra města. Za mnou můžete vidět strašně moc klonů známého youtubera Dala. Nikdo neví, odkud se vzali, ale vůbec nejsou neškodní, ba naopak. Zapadají místní obyvatele a dokonce rabují i obchody. Takže všem doporučujeme nevycházet z domu a dávat si na sebe pozor. Pomoc! Pomoc! Ahoj všichni moji milí poddaní, já jsem doktor Knedlíček a já vás teďko vítám u téhleté telenovely. V těchto zprávách, kdy vám to ukážu, že se z tohohle našeho městečka stalo takové prakticky Dalocity. No a vy se tedy ptáte, co to tedy znamená? No znamená to, že vy mi teďko všichni budete sloužit, tedy nedělám sranu, nedělám, budete mi sloužit, hele. No a já s tímhle Dali ovládnu tedy celý tenhle ten svět a Mindcity. O tohle mi jde hlavně. Je to naprosto jednoduché, moji televizní diváci. Buď je všichni teďko do posledního drobečka, mravence, červíka, mouchy, začnete poslouchat, nebo vás všechny zabiju, já vlastně ne, ale moji kloni vás zabijou, takže máme čas do 24.00, takže do noci a pokud to neuděláte, tak budete mrtví. No tedy doktor Knedlíček se s vámi loučí a nezapomeňte, tik, ťak, tik, ťak. Kluky, tak to máme teda fakt děsný průšvih. No co s tím uděláme? Nemůžeme to přece nechat jen tak. No právě, jestli to necháme jen tak, tak ty klony budou šéfovat celému městu. A ještě hůř, ty klony vlastně ovládá ten doktor Knedlíček. A lidi, já nevím, jestli jste někdy slyšeli o doktorovi Knedlíčkovi, ale doktor Knedlíček je u nás ve městečku takový hlavní záporák a je velice nebezpečný. Takže kloky, vypadá to asi tak, že budeme muset použít náš plán B. Počkat, plán B? Ale ten přece použijeme jen v těch nejextrémnějších případech. No já vím, kluky, ale co je přeci jenom tento případ? Přece teďka chcou klony ovládnout celé město a podívej se, kolik jich je už tady u nás ve vesnici. Dovedeš si představit, kolik jich musí být třeba v centru města? No jenom podle té reportáže jsem viděl, že jich tam je fakt. No právě, víš co, kluky, jdeme na to, jdeme do našeho tajného bunkru. Lidi, tady tento tajný bunkr jsem ještě nikdy nikomu neukazoval a hlavně to nesmí vidět ty klony, že tam lezem. Stačí jenom přeskočit tady dozadu a tady tohleto, co vidíte, tak tohleto je tajný vchod. Koukejte, tohleto jde normálně projít, je to prostě takovejhle neviditelný blok. No a tady se nachází náš tajný bunkr, kluky. Máme tady různé brnění, máme tady motorky a hlavně tady máme tady tyto šílené zbraně, které si myslím, že by nám mohly pomoct zastavit toho doktora Knedlíčka. No, víš co? Já si myslím, že si můžu vzít třeba tady tuhle zbraň, protože to je taková nějaká brokovnička, tak myslím si, že tuhle bychom si mohl vzít. Tak já si vezmu tady tenhle samopal, co tady takhle je. Tak, výborně, tohle bychom měli, no a já si tady vezmu klasické svoje oranžové vybavení. Možná jsem si mohl vzít to netherrightové a... What? Proč mám pistoli sakra mezi nohama? Tak, výborně, pistoli už teda mezi nohama nemáme. No a máme tady ještě v Česce nějaké vybavení, nemáme tady žádné vybavení. Hele, víš co, kluky, já si myslím, že nám to bude stačit. Jo, tak pojďme si tady vzít ty motorky a jo, já nám tady ještě otevřu teda garáž, tak, ojoj, tak snad projedem. No, pěkně se bouchnu do hlavy, jau, ale dobrý, hele, kluky, tak jo, tak jedeme se teda podívat do města. Ach, jo, proboha, kolik je tu těch klonů, počkej, já zkusím ještě pár takhle postřílet tady z motorky, bum, tady máte vy zlý
pitomí klonové, dobrý, to si myslím, že stačí, tolik už jich nic tady neudělá. Dělej kloky, pospíš si, nemáme čas pospět. Už jedu. Tak jo, už jsme teda dojeli do našeho městečka a kloky, kde ono se to nachází, to místo, kde vlastně je ten knedlíček? Hele, ono je to blízko celkem tady, on to má tak na pláži, dané. Jo, tak já pojedu za tebou, tak mě veď. No, když pojedeme tudyma, tak bychom se za chvilku měli dostat na tu pláž. Počkat jo, teď to objedem tudyma, oh, tak. Oh, co to tady je, tyjo, za šílené cestičky? No, a teď si jedeme tady dolů, no a tady to je. A jo, už to vím, počkej, já si nechám motorku tady nahoře, tyjo. Wow, proboha, co to tu je, tohle to je to celé obří záporácké sídlo toho doktora Knedlíčka. No lidi, tak tohle to nebude jen tak jednoduché si s tímto poradit. A kluky, co je to tady pod tou vodou? Tyjo, to vypadá jak nějaké laborky nebo něco. No určitě to vypadá jako něco, co se doktor Knedlíček snažil skrýt před ostatníma. Víš co, já tam zkusím skočit dolů a zkusím se podívat tady do toho skla. Počkej, já tady takhle zaplavu, ukažte. Hele, tady to vypadá, že jsou nějaké chodby a tam je něco vevnitř, tam vidím nějaký počítač a nějaké obrazovky. Oj, dochází mi bublinky. A tady to vypadá, že tady z tohohle domu vede takováhle cestička dovnitř, takže určitě někde v tom domě musí být tady vstup. A dobrý kloky, už plavu zpátky za tebou. Jo, poplav, no dalo jako já si myslím. Wow. No. Že teď přes den není úplně dobrý nápad tam chodit. No to není teda určitě dobrý nápad. My bychom měli počkat do noci a měli bychom i třeba zjistit, jak se dostaneme tam dolů a vlastně co tam ten doktor Knedlíček vlastně dělá. Ale mám taky blbý pocit, že tohle to bude mít určitě něco společného s těma klonama. Určitě, ale pojďme to tady omrknout, no a večer se tam teda vloupeme. Yes, dobrý nápad. Tak pojď kluky, zkusíme se podívat, co se nachází tady a jestli se nám podaří dostat dovnitř, ale sakra, tam někdo. To nevím, jestli se nám podaří přes něj dostat. To vypadá jako nějaký sekuriťák úplně. Ale víš co, zkusíme si s ním promluvit a můžeme třeba zkusit nabídnout sušenku, jestli nás za to nepustí dovnitř. Skvělý nápad, pojďme. Dobrý den, pane sekuriťáku, dobrý den. Dobrý den. Co tady děláte? Okamžitě odsaď vypadněte, na tomto pozemku nemáte vůbec co dělat. Pane sekuriťáku, buďte v klidu, my jsme vám sem přišli nabídnout třeba sušenku, jestli nás za ní nepustíte dovnitř, co? Nedal byste si krásnou kakaovou mléčnou sušenku náhodou? No tak to bych si vůbec nedal a vůbec nemám náladu na takové srandičky tady. Děcka pitome, okamžitě odsaď zmizte, nebo vás tady zastřelím. Oj, víš co, víte co, pane sekuriťáku, my radši jdeme na skle. Dobrý kloky, ten nebyl vůbec teda příjemný, ten byl teda pěkně naštvaný. Proboha, kdo mu co udělal tomu sekuriťákovi, jak jo? No kloky, dostal jsem takový nápad. Je to tady sice docela obří, ale vypadá to tak, že to teda střeží jenom tady tento jeden sekuriťák, protože na druhé straně nikdo není. Tudíž bych teda počkal, až se teda úplně setmí, jak jsme se bavili. No a mohli bychom vzít, když by šel z jedné strany, nebo by jeden zkusil třeba zas upoutat pozornost toho sekuriťáka, začali bychom si třeba z něho dělat srandu a ten druhý by pak zezadu přišel a nějak by ho dostal úplně šíleně. Super nápad, tak. To je hodně dobrý nápad. Zbývá už jenom počkat do noci. Jo. Přesně tak, a dívej, to je normálně nahoře doktor Knedlíček, to by mě zajímalo, na co se asi tak dívá. No dobrý, jdeme se tady někde schovat a počkáme tady do večera. Dámy a pánové, my jsme si tady mezi tím při tom čekání udělali takovýhle táboráček, aby se nám tady lépe čekalo. Ještě jsme si předtím tady opekli nějaké párky. A kluky, venku už je teda poměrně tma a já si myslím, že je nejlepší čas jít splnit náš úkol a zjistit, co se skrývá tam dole v těch laborkách. Jo, přesně, pojďme to obejít a... Hele, tak víš co, kluky, tak já bych to udělal takhle, já tam půjdu normálně si dělat srandu z toho sekuriťáka a ty to mezi tím obplavej z druhé strany a zkusíš na něho skočit zezadu, jo? Jo, dobře. Tak jo, tak jdi na to a já tam teda jdu a lidi doufám, že ten sekuriťák nebude tak naštvaný jako odpoledne a že mě rovnou teda nezastřelí. Pane sekuriťáku, už jsem zase tady. No co tu zase chceš, ty pitomče? No víte, pane sekuriťáku, já jsem se naučil úplně takovej hustý taneček a teďka bych vám ho chtěl zatančit, sledujte. Hele, sledujte, jak pěkně tady tančím, ha, to je úplně ten nejlepší taneček, co jsem se naučil. A ty pitomče, na tohle vůbec nemám náš. No výborně, kluky, tyjo, pěkně, úplně na čas, tyjo, já jsem si myslel, že mi normálně za ten taneček bude chtít zastřelit. Já tady mám takovýhle klíč od garáže, ale to je klíč od mojí garáže, myslíš, že to bude fungovat na tohle?
je to stejná značka, to by mělo fungovat. Jo, počkat, zkusíme. Jo, jde to, pojď tak. Rychle dovnitř, zavřít, tak, dobrý. No a teďka bychom se tu měli někde schovat a zjistit, jak se ten doktor Knedlíček dostane tam dolů, víš co? Co kdybychom si třeba sedli přímo takhle tady za to a jak půjde ze zhora, tak by si nás nemusel všimnout. Pojď a takhle si tady zatím to krč. Tak, moji nový vylepšení klonové by měli být hotový. Tak, jdeme se podívat. Kloky, cože? Viděl jsi to? Ten doktor Pošup normálně zalezl tady pod zem. Jo, kde tady ale šel? Však tady... Však tady nic není reálně, však... Tyjo, dobrý, já ještě jsem se stihl zachytit do ten čepřík. Tady jsem propadl dolů, Kloky, pojď sem. Dolů. Jak propadla? Jo, dobrý, málem si mi spadl na hlavu, tyjo. Tak, jsme se asi dostali dolů do těch laborek, ale musíme si dát bacha, tady to může být velmi nebezpečné. Já si radši ponesu furt tu zbraň, co je už nehal. Počkat, tady nějací, tam vidím nějaké dala. A jo. A dokonce jich vidím víc, tyjo. Ojoj, myslíš si, že na nás budou útočit? Já jsem se ulekl, proboha. Ojoj, Kloky, začíná tady ten zvon a myslím si, že si musíme pohnout, protože s takovou se to tady celé zničí. Jo, no rychle. Dělej, pojď, již tady je další dalo, tak rychle. Zastřelit, au, bum, tak, tady. Dobrý. Tak, co, ještě někdo má problém? Dobrý, o toho ses postaral. A tady je poslední, tady máš. Ida, mi došly náboje, rychle nabít, bum, tady. Dobrý. Tohle to bylo mega těsný. Tak a... What? Kde to jsme? A tady je nějaký klon? Hej, ty tam! Počkat, co? Ty můžeš mluvit? No to si píš, že můžu mluvit. Však jsem přece ty. No jako je mi jasné, že jsi já, ale však si přece jenom klon, ne? No ano, jsem jenom klon, ale já jsem vylepšený klon, který umí mluvit. Jsem pouze jedinej svého druhu na světě. No počkej, jedinej svého druhu na světě jsem pouze a jenom já. Ty jsi sice klon, co umím mluvit, ale furt si jenom klon, takže to na mě vůbec neskoušej, nebo taky dostaneš přímo tady mezi oči, je ti to jasné? Ne, počkej, já jsem s váma, já jsem přítel. Já jsem proti tady tomuhle všemu, co ten doktor Knedlíček dělá. No tak když si teda proti tomu všemu, tak nám nějak pomož, ne? Co máme jako udělat? No, je to úplně jednoduché, stačí, aby se to tady prostě celé úplně odbouchly. No celé odbouchly, ale takovéhle místo nejde prostě si jenom vzít TNT a odbouchnout to, TNT jsou moc slabá. Ne, ty pitomče, ty nepotřebuješ TNT, TNT používáš furt, zkus někdy použít mozek a vymyslet něco jiného, sakra. Ach jo lidi, bavit se sám ze sebou je teda pěkně otravné, abych pravdu řekl. No dobrý, takže mám vymyslet něco jiného a co by to mohlo být, nevím, mám někde sehnat atomovku, však to nikde neseženu. No dobrý, jde vidět, že máš asi IQ jako opice, dobré. Vůbec nechápu, jak jsem mohl být stvořený z někoho jako si ty. Ale jelikož chci taky zachránit tento svět, tak ti to teda povím. Ten doktor Knedlíček má dole pod těmato laborkama speciální generátor a takový přístroj, který všechny ty klony vyrábí. A ti kloni se pak vlastně objevují u takového výtahu, to uvidíte ty klony, tam vlastně od tamtať všechny klony pochází. No ale pokud by se ti podařilo nějak poškodit ten stroj a zapnout automatickou sebedestrukci, tak tady tohleto místo do jedné minuty od toho, co to zapnete, celé vybouchne. Jako bude to velmi riskantní, máte jenom minutu na útěk, ale jináčí možnost asi nemáte. No dobře, fejkovej dalo, budu ti teda věřit, že tohle to není žádná past a že nás nechceš nechat jenom zavřít někde dolů do vězení, někde nás tam sežou pomalu pes nebo co si. Kloky, věříš mu? Nevím. No dobrý, myslím si, že někdo, na koho míříš pistoli, by nám asi nemusel lhát. To je pravda. No dobrý, jak se teda dostaneme tam dolů a k tomu výtahu? Dostanete se nám úplně jednoduše. Jsou to hnedka tady tyto dveře vpravo za mnou. Akorát od těch dveří potřebujete klíč. Ale kde ten klíč jako teďka seberem? No abych pravdu řekl, tak to přesně nevím. Zkuste se tu porozhlídnout. Ok, Kloky, takže musíme tady najít nějaký klíč. Víš co, ty se jdi podívat tam doleva a já se jdu podívat tady doprava, ok? Dobře, tak já jdu sem. Tak, co tu tady je? Tyjo, tady jsou nějaké asi takhle kamery. Kde je co? Jsou tady nějaké šílené počítače. Ajaj, tady jsou ještě další klonové, kteří se zkoumají na výzkum. No lidi, tady tohleto místo je fakt zvláštní, no ale žádný klíč tady není. Hele, Kloky, našel jsi něco? No, pojď se sem podívat, jo. Co jsi našel? Tyjo, to je nějaká zabezpečená čestka. A je tady nějaký heslo, ale... Jo, ona je na kód, ale možná by ten klon to mohl vědět, to heslo.
Jo, pojď se ho zeptat. Jo, jdeme se ho zeptat. Hej, fejkovej dalo. Teďka jsme tam našli nějakou čestku. Nevíš náhodou, jaký je kní kód? No tyjo, tak to máte teda fakt velké štěstí, protože nedávno mi ho doktor Knedlíček řekl. Řekl mi ho vlastně z toho důvodu, že ze mě chtěl udělat svého hlavního poskoka, ale teďka, když jste tu vy, tak vám ho řeknu. To heslo je 6747. No dobře, Dalo, doufám, že si z nás neděláš stranu, protože jestli to heslo je špatně, tak víš, co tě čeká. Tak, kluky, pojď, jdeme to teda vyzkoušet, ukáž. Tak jo. Takže 6747. Jo, odjde to, kluky, nice. A je tady ten klíč, let's go. Ok, tak jo, tak vypadá to tak, že asi tohohle Dala nemusíme zabíjet. Třeba z něho ještě jednou bude můj kámoš. No dobrý, hele, takže jdeme teda tady, já tady teďka odemknu ty dveře. Tak, dveře se nám teda otevřely, kluky, a co to tady je za schodiště? Ty jo, kam to tohle to vypadá asi jako ten, tohle to vypadá úplně podobně jako ten výtah u toho Bouchala, jak jsme objevili v minulém videu. A jo, počkat, a jedeme do, a jo, jo, ty funguje to, hele, tady jsou ti klonové za tebou, kluky. O, ty jo, tolik klonů, hej, kluky, kluky, ty jsi tam zachytil. Sakra ne. Kluky, ty jo, no neskákej dolů, já si, počkej, já pro tebe zase vyjedu tím výtahem. Počká, jo, tak, a teďka naskoč, ať se ti, dobrý, ty jsi ale vocas, fakt. Jo. Takový blbiny tady dělá, ještě k tomu v tak důležité situaci, no dobrý, tak jenom se projet teda ještě jednou. Tak a jsme teda dole, a počkat, potichu teďka, kde to jenom jsme? Počkej, otevřu tady ty dveře. Oh, sakra, kluky, Jo, potichu. Tam je ten doktor Knedlíček. Jo, musíme být potichu. Sakra, co on to tady má? To je teda nějaký pitomý. Podzemní, o... Počkej, otec se mě malem. To bylo? A je kluky, zbraň, vytáhni si zbraň. Jo. Halucinace. Jdem a teďka na něho začne mířit tou zbraní, jo, to neudělá nic. Tak, doktore Knedlíčku, okamžitě se otoč a vzdej se. Máme zbraně a míříme na tebe dvěma pistolema a ty jsi neozbrojený, takže proti nám nemá žádnou šanci. Takže jestli se o něco pokusíš, tak tě hnedka zastřelíme. To je blbost podle mě. Míříte na mě čtyřma pistolema. Fakt, jsi jistý? A, dobré, dvěma. No tak přesně tak, takže takhle se uklíní. Můžeš nám, no to jak jsme se sem dostali, do toho ti vůbec nic není, ale můžeš nám vysvětlit, co to má znamenat s těma klonama, proč si ty klony udělal zrovna podle mě? Já nevím, jako proč ne, jsi známá osoba. Tvoje dílo, i když jsem byl v televizi, to je jedno, moje IQ je velmi vysokociferné, jo. No tak to vůbec, tady tento plán ti totiž vůbec nevyšel, protože jsme tady my dva. A jsme tady pěkně kvůli tomu, že jdeme tady odpálit celou tu tvoji továrnu na ty klony. Jo, a počkej, a já se tak zeptám dotaz, kde je ta veverka tady? Jaká veverka, mám tě tady zastřelit hned? Dobrý, jo, přesně, to není žádná veverka. Nepoznáš tady čistokrevnou kočku? Počkat, co? Jo, jaká kočka? A tak no. Taky si myslím, že to je kočka. Jo, že to je kočka. Dobré, já jdu pryč, mě to nebaví. Ne, dobré, počkej, máme tady ještě problém, jo, máme tady ještě problém. Jo, hele, doktore, poslouchej, jo, nás doktore, teďka mě dobře poslouchej, jo, pojď sem na tento modrý kobereček. A nemáš chodit jako co? Já jsem člověk, ty jsi pes. Ne, ale to je jedno. Já jsem trošku jináčí pes. Můžeš mi vysvětlit, co je tady pro boha toto za stroj? No to je moje mistrovské dílo. Takže to je... To funguje? No tak jako, tak ukáž no. Dívej se, normálně tam máš ale tady tyhle ty tři suroviny, které tam dáš do toho. Dobrý, otevři tady ty skleněné dveře. Jo, ale já jsem nevím. No, tak jako být s tebou, tak na to hodně rychle přijde, ti to jasné? Jo, už dělá to. Dělej, doktore, má ti to nějak dlouho, ne? Otevřít ty dveře, podle mě si je neotvíral poprvé, bez tak si z nás děláš jenom srandu. Hele, paninky, jako já nevím, tam se něco seklo, ale nějak to nefunguje. Ale víš co, kluky, mě to nebaví, rozstřel ty dveře, rozstřel je, tak, pěkně, tak, boom, jo. Ještě tady, boom, tak, dobrý. Generátor, hej. Kluko. No, však s tím tvojím generátorem bude za chvíli amen. Tak, teď nám pěkně vysvětli, co tu dělá a jak tady tohle to můžeme zničit, aby si přestal vyrábět ty klony. To je naprosto jednoduchý, ale jak jsi spal, já jsem se k tobě přiblížil domů, hodil jsem sem jeden tvůj chlup, tady ho vidíš, tady tahle ta oranžová čárka, to je on. Aha, takže ty jsi mi jako vytrhl chlup? No jasně, že ano, jeden chlup plus k tomu dodal nějakou esenci, která dokáže zdvojnásobit, strojnásobit, zpětinásobit, to se těžko získává, to tě nebudu říkat, jak jsem to udělal, no a prostě tady klikneš tady tyhle ty věci a tohleto tlačítko může udělat dvě věci, buď když to dobře nastavím, tak udělá klony, a nebo to, že kdo může vybouchnout a skončíme v pekle. Dobře, takže jestli to dobře chápu, tak doteďka si dělal ty klony, takže to máš očividně nastavené správně, co? No. No ale myslím si, že kdybych vlezl tady do této místnosti a tady pomačkal nějaké takovéhle páčky, třeba bych to tady vypl, tak už to asi není tak dobře nastavené, co? No to je dost velká pravděpodobnost, no. Můžete ho tam teď vylézt? Tak,
Výborně, jste venku. Takže teďka, když jsem pomáčkal ty páčky a teďka, když zmačnu tohle tlačítko, tak by to mělo začít vybuchovat, ne? No jako jo, jako ty víš, jaký je tu problém? Ty tu furt chceš, a jestli chceš taky umřít, tak to zmačkni, pojď. No a však já už jsem to zmačkal, ale ono to furt nevybuchuje. Jaj. No tak počkej, co se nachází za tam těma dveřma, hm? Pojď nám to ukázat pěkně, dělej. Jo, pojďte za mnou. Tak jo chlapáci, ale tady normálně máme podrubí, trubky, normálně svodidla, hřídce, všechno. A aha. Tady musíš něco povolit, aby to přestalo fungovat, jako to dobrý, je. Dobrý, takže jestli to chápu dobře, tak mi stačí třeba tady tohleto kladívko a možná pomocí tohohle kladívka to můžu tady odkopat. Hej kloky, pomož mi s tím. Jo, jdu na to. Okay, tak, jo. Pořádně tady odkopeme celé ty trubky, tak. Hej, kde utíkáš, okamžitě pojď sem. Hej, doktore, hej, stůj. Hej, klid. Co si jako myslíš, že děláš, Hrajeme na schovku, ne? No, nehrajeme na schovku, tak. Už ne, dobré. Teďka jsme tam ty trubky odkopali, takže teďka zkusím to tlačítko zase dát zpátky. A znova! Automatická destrukce se spustí za 60 vteřin. Prosím všechny obyvatele laborek, aby opustili prostory. Pěkně to tu vybouchne. Ojoj, už to tady začalo nějak blikat. Hele, víš co, doktore, ty tady zůstaň a kloky rychle, mizíme pryč. Mizíme. Tak, doktore, a tam už zůstaneš na tak jo, kluky, vypadá to tak, že tady tato laborka vybouchne za nějakých 45 vteřin, takže nemáme moc času a musíme si fakt rychle pohnout. Tak dobrý, mizíme odsud rychle tady přes tyhle dveře. Hele, Dalo, rád bych se s tebou rozloučil, je mi to líto, za chvilku to tady vybouchne, ahoj. Dělej kluky, dělej přes tuhle vodu, rychle. Už máme jenom 30 vteřin, 28, 27, 24, 23, dělej, mizíme rychle pryč, kluky, rychle. Tak, dobrý. Doufám, jo, kluky šel tam druhou stranu, tak jo, rychle co nejdál, odsaď tady k táboráku. A výbuch! Jak můžete vidět, tak nakonec teda všechno dobře dopadlo. Naše městečko je zachráněno a doktor Knedlíček dostal to, co mu patří. Proto si myslím, že bych tady mohl ukončit dnešní video a jestli se ti tohleto video líbilo, tak vlevo na obrazovce máš další dvě videa, na které si můžeš kouknout. A pokud chceš, aby ti už neuniklo žádné nové video, tak nezapomeň dole kliknout na tlačítko odebírat a hnedka vedle na tlačítko zvonečku, ať vidíš všechny videa jako první. Jinak ten nejlepší merch najdete dole v popisku anebo na stránce www.daloshop.cz. Tady Klukánek i Kocourek si už merch. Tak jo, my se s váma pro toto videjko loučíme a zatím ahoj! Čau. Už dlouhých 20 roků pro vás vyrábíme boty nejvyšší kvality. Každý Tady tento zlý youtuber mi ukradl holku a já mám 24 hodin na to, abych ji získal zpět. Podaří se mi to, nebo mě už moje holka navždycky opustila? Lidi, dneska mám pro vás challenge, dokážete dát na toto video like vaším jazykem? Wow, pardon, že to takhle stopuju, ale do tohohle videa jsem umístil 3x obrázek tohohle toho náramku. A vaším úkolem je najít tyto náramky a napsat dolů do komentářů, v jaké části videa se nachází. A potom vyberu 3 z vás, kteří to napsali správně a vyhrajete merch. Dostanete tričko a náramek zdarma. Takže rozhodně to vyzkoušejte a my jdeme na video. Tyjo lidi, tohle je ten nejlepší pořad, na který jsem se kdy v Minecraftu díval. Ukazují tam úplně záhadné takovéhle mýty. A je, čau Ančo. Podíváš na tu televizi? Už je tady 3 hodiny, tyjo. No, však to je v pohodě 3 hodiny, nech mi tady ještě, ať tu jsem aspoň 5 hodin, já si tady odpočívám. No ne, tyjo, já jsem tady nám uvařila večeři, jo, ale já ti ji dám jenom když tady posekáš první trávu, protože jako vidíš se, koukej se z okna, už je to tam úplně zarostlé. Ale a nebudeš no, tak se celý den sedět u televize. Ančo, takže tak večeři dostaneš, až posekáš. Já to udělám zítra, Ančo, nechme to na zítra. Co můžeš udělat dnes, nechej na zítra, víš jak se to říká. A dobrý, tak já jdu pro sekačku do garáže, ukažte tu trávu. No lidi, to vůbec není velká ta tráva, to jsem ještě vůbec sekat nemusel, dámy a pánové, to je úplně v klidu. No dobře, ale tak. Když to říká, tak musím jí poslouchat, přeci jenom pak bych nedostal večeři a to by bylo teda pěkně pitomý. Jo, já tady mám teda sekačku a mám v ní benzín? Jo, mám v ní benzín, takže myslím si, že můžu jít sekat. Jejda, tady jsem posekal kytky. A jo, tak to doufám, že si toho Anča teda nevšimne. Tak, no a teďka to posekám tady, bum, to takhle pěkně seká tu trávu.
Tak, tady se trošičku skloním pod strom. Tak, a ještě tady v růžku. Tak, a teď to posekáme ještě teda celé tady v této hlavní části zahrady. No a nyní už mi to zbývá jenom posekat tady kolem tohohle stromu. Au, sakra, jau, a sakra, já jsem ale pitomec, já jsem tady narazil do tohohle pitomého stromu. A ta sekačka je úplně rozbitá. A teďka se s ní dokonce začalo i kouřit, tak to je pěkně pitomý. Sakra lidi, tak to asi tu trávu už dneska nedosekám. No to tady můžu ještě takhle zkusit vytrhat nějak rukama tu trávu, ale to mě teda dost unavilo. No na tu sekačku teďka kašlu, já už se jdu najíst, hele. Tak, počkat, tady vlezu. Ančo, už to mám hotové, kde je ta večeře? Ančo, jsi tady? Ty už by se Anča šla třeba sprchovat, Ančo, jseš... Ty jo, ona tady není, tady v ložnici v pokoji taky není. Ančo, jsi na půdě? Na půdě Anča taky není, tak sakra, kde by mohla jenom jít? Ty jo lidi, to je pěkně pitomé, že ta Anča nikde není. A počkat, tam venku stojí nějaké růžové auto. A počkat, Anča jde být. Ančo, kde jdeš? Sakra, what? Ona odjela. Sakra, kde ona jede? Však jsme si měli dát spolu večeři a tak? A asi měla něco domluvený a zapomněla mi to říct. No nic, tak já se jdu asi teda najíst a počkám, až se setmí, a jak se setmí, tak uvidíme, jestli bude Anča doma, a když ne, tak to bude pěkně divný, no. Lidi, jak můžete vidět, tak venku se právě setmilo a Anča se pořád ne a ne vrátit. Dámy a pánové, už uběhly asi 2 hodiny, venku už se skoro setmilo a Anča se pořád nevrátila a dokonce jsem jí zkoušel volat a nebere mi telefon. A jestli mi Anča nebere telefon, tak je na tom něco fakt velmi divného. Takže já jsem se rozhodl, že teďka zajdu tady přes ulici k mému kamarádovi Klokánkovi a zeptám se, jestli mi nepomůže Anču najít, aby jsme zjistili, kde je. Kloky, jsi doma? Kloky, haló, kde jsi? Jo, sakra, kde on je? Kloky? Jo, tu jsi, kloky. Pane bože, co to hele, sorry, že jsem ti tady jaksi do baráku teďka vlezl bez klepání, ale mám docela problém. Jaký problém? Takovýhle problém. No poslouchej, řekněme, že asi tak 3 hodinky 2 zpátky Anča z ničeho nic odjela v nějakém růžovém takovém malém autobusu odjela, něco jak měli Scooby-Doo, a prostě se do teďka nevrátila, měli jsme si dát spolu večeři a vůbec nevím, kde je. A jasno, no tak pojďme, tak určitě pojďme. Jako. Tak jo, tak pojďme, já tady mám auto hnedka venku zaparkovaný, takže si myslím, že tím bychom mohli jet. Když to co máš za farmu? Jo, to jsem si koupil nový, víš jak. Tak pojď, jedeme se podívat do města teda, ještě to omrknem tady, jestli někde není. A uvidíme teda, zdali ji najdem, a nebo jestli ne. Tak jo, kluky, vypadá to tak, že už přijíždíme do města a kde by se Anča vůbec mohla nacházet? Máme nějaké vytipované místa, kde bychom se mohli podívat? No jako, tohle město je dost velký, takže může být v podstatě kdekoliv. No právě, to je docela průšvih, ale co kdybychom zkusili omrknout nějaké místní restaurace a nějaké třeba kavárny, jestli tam... Třeba někde Anča nebude. To je dost dobrý nápad, ale pojďme ale se tam podívat. Co se nachází tady? Tady je kopě, tady je nějaká restaurace, tak pojď, možná se... Jejda, to jsem zaparkoval teda pěkně pitomě, pojď, jdeme se podívat dovnitř. Dobrý den, tady asi nikdo není. Jejda, no tak tady asi moc teda... Pane, pardon, my jsme tady jenom někoho hledali, my už jdeme na skle. Jo, na skle. Tak to je pitomý, tak tady teda rozhodně nejsou, takže se musíme jít podívat někde jinde. No tak, v této restauraci jsme měli smůlu, ale uvidíme, jestli někde tady bude nějaká další, ve které by se mohli třeba nacházet. A počkat, tady něco, ne, tam to vypadá úplně prázdně. A hele, koukej, tady je to auto. A jo, no. To je to stejné auto, ve kterém Anča odjela. Počkat, já tady teda zaparkuju hnedka vedle něho. No a kde by tady kdo mohl být? Jo, tady vidím nějakou restauraci. Koukej, myslím si, že jsme našli to místo a asi tam vidím kousíček hlavy Anči. Počkat, kouknu se odsaď. Jo, sakra, nesmí se nás všimnout. Jo, je tam. Počkat, a s kým tam je? Počkat, já se tady půjdu podívat dozadu. Koukej, pojď sem, tady je nějaká zadní ulička. Hop, tady skočím. Tak, na tuto popelnici. Cože? Anča tam je s bouchalem? Co tam proboha dělá s bouchalem? No přesně. Ale, co pak to tady vidím? Nějaký nový zamilovaný páreček? No každopádně, co si dáte k jídlu? No ale dobrý je, no, zdravím pane Čišník, ale tady s mojí druhou polovičkou jsem si dal takovou...
Já nevím, co bys dala, Ančo. Jo, já bych si dala strašně pizzu, ale nějakou strašně lásky plnou, protože prostě víte co, to musí být tady. Jo a paní, mohlo by být ve tvaru srdíčka, prosím, protože já teď tu holku strašně. Dobře, uvidíme, co se dá dělat. Jo, já tě taky strašně miluji, jsem úplně moje nejoblíbenější prasátko v Minecraftu, úplně nejvíc roztomilé. No jasné, a dobře, když naporcuješ, tak jako bych to úplně dobrý na grilu, víš, Hanko? Ne, to bych si přece nedovolila, když si tak rostou miloučky. No jo, vím. Tak už vám to tady nesu, jinak nepovedlo se nám to udělat ve tvaru toho srdíčka, ale i tak máte tady náš výběrový kousek nejlepší typu, co jsme zatím dneska udělali. No, to je tedy jako... Geniální, já mu tady děkuju a chtěla to srdíčko, když vám tady zaplatím tolik peněz, protože jsem fakt vůbec nejbohatší učení. Ale, čo? Myslíš, že je na tom síro? Nebouchalo, to je rajčo. Rajčo? Rajčo. No jasné, rajčo. Tyjo, kluky, viděl jsi to, ta Anča se úplně pomátla a zbláznila se do toho bouchala, co to má sakra bejt? To je úplný extrém, co se tam provadí. Ježiš, sakra, oni odcházejí. Kluky, rychle, pojď, zdráme pryč, rychle pryč, rychle pryč, ať si nás nevšinou, rychle do auta. Tak, tak jo, kluky. A rychle vyzíme mocať! No kluky, abych ti řekl pravdu, tak se mi ta Anča vůbec nezdála. Ona mi přišla, jak kdyby nebyla vůbec při smyslech. No tady se mi to zdalo nějak zimnecku, když ho bouchal něco udělal. No já si právě taky myslím, že tam úplně s ním třeba není dobrovolně, anebo že ji tam třeba jako nutí s ním být. Hele, víš co? Myslím si, že bychom se teďka měli vydat k Bouchalovi domů a zjistit, co za tím stojí. Skvělý nápad, ale... Víš vlastně, kde bydlí? No jasné, kluky, že vím, kde bydlí. Já jsem dokonce jednou u něho byl na návštěvě. On má takový úplně hustej, obří, růžovej barák. Tady kousek nedaleko za městečkem. Myslím si, že tam můžeme se rovnou vydat. Tak jo, tak jedem. Jedem. Hned za touhle ulicí by se měl nacházet ten Bouchalův dům. Jo, to je on a je teda pěkně růžovej. Hele, já zkusím tady takhle nenápadně zaparkovat. Tak, pojď kluky vylez. No, trošku jsem mu to tady naboural do plotu. Koho to zajímá? No a to je teda ten dům a koukám, že tam nahoře mají otevřený balkon, ale ty jo, myslíš, že už spí, už je docela pozdě, že už by mohli spát. No já bych to nějak nejdřív pomrkl. Chceš vlastní auto? Vyzkoušej moderní řešení, které přinese tvému podnikání zisk. S Fastcentrikem získáš rychle a jednoduše velký e-shop za malé peníze. Grafickou šablonu si vybereš podle... Mrknu, jestli náhodou neuvidíme v těch obrovských oknech. Tyjo kluky, ale jak to udělat, aby jsme je viděli tam nahoře? Jako vypadá to tak, že asi je moc neuvidíme, tady už nemáme kde vylézt. Budeme to asi muset rysnout přímo a vlézt tam rovnou. Tak jo, tak pojďme na to. Tak pojď, ale potichu, ale tady je Bouchalova kára. No a teď to tady celý omrkne. Hele, tady je vchod, má docela hodně luxusní bazén ten Bouchal, jak tak koukám. To teda jo. Pojď kluky, potichoučku, tak otevřu. Tak dobrý. Ty jo, pěkná kuchyň. Vypadá to, že Anča už spí. Hele, tak víc, ale já půjdu asi do nějaké laborky. Převleču si. Jo, to bude tak geniální. Převleču. Sakra, kluky, slyšel z toho? Rychle, pojď pryč, pojď pryč. Rychle. Zavři, tak. A pojď, schováme se třeba tady za barák. Pojď. Tak, dobré. Tak, kluky, pojď, jdeme se podívat, kde má ten Bouchal namířeno. Hele, kluky, co to tam má vzadu za barákem? A jo. Tak. Jo, ty jo, kluky, půjdu do té svojí hlavy, hele, a tady si udělám pěkně další lekvar, a ta Anča mi přestane milovat. Cože? Myslíš? To, co říkal ten Bouchal? Jo. Slyšel o tom nějakém lektvaru? Ojoj, tak to máme teda fakt problém. Naše předtuchy bohužel byly pravdivé a ten Bouchal očividně té Anči dává nějaký lektvar, který jí nutí být zamilovaná jako do něho. Tak to ale musíme co nejrychleji zastavit. No právě, to bychom teda rozhodně měli a myslím si, že bychom to měli udělat tak, že se musíme dostat do té jeho tajné laborky, to mě fakt zajímá, co se tam skrývá. No tak pojďme, nebudeme se zdržovat. No dobrý, ale teď on měl nějaký klíč od těch dveří a on to zavřel, to se nám podaří otevřít, možná u něho doma bychom mohli něco najít. Tak jo, tak pojďme to prohledat. Jo, třeba tam bude mít ještě jeden klíč, tak jo, takže kudu se tady nemá žádné poličky, tady v kuchyni nic, v ledničce asi taky nebude mít nic, tady v těchto skříňkách taky vůbec nic, není to prázdné. Tak teďka potichu a hlavně nezbudit Anču, jo? Takže ale možná by to mohl mít třeba
tady ne, a co tady? Jo, jo, kluky, mám to. Máš to? Nice, mám ovládání o to, tak pojď, jdeme. Tak, rychle běžíme. A tu jsem teda zvědavej, co tam ten bouchal bude mít. Tak jo, jdeme se teda podívat, co je v této hlavě. A wait, kluky, tady nic není. No, je tady jenom tady k tohle to tlačítko. Co to je, lidi? Tady je normálně funkční výtah. Co to proboha má být? OK, a co to je pro boha za magickou jeskyni? Cože, jak se tady k tohleto vůbec může skrývat pod bouchalovým barákem? Tak tohleto je teda hodně epické. Tak tohleto jsem ještě v životě neviděl. Ale kde se nachází ten bouchal? A tady nejsou žádné tajné laborky. Tady jenom koukám. Jo, tady vedou někde nějaké dveře, ale tady to vypadá, že je teda úplně obří nebezpečí. Takže tam teda určitě nepolezem. A tady se ukazuje, že radiace, ale... Pojď to tady otevřít ty dveře, koukej, tady je tlačítko. Tak pojď, kluky. A ty jo, dávej si bacha, tady je úplně nějaká obří černá propast. No, kluky, tady já jsem slyšel nějaké monstrum. Nechceš. Slyšel jsi to monstrum? Tak tam dolů fakt spadnou, jo, nechceš. Tak to jsou fakt teda odporné zvuky. Rychle pojď, kluky, jdeme. Tak, no a kde by se tady mohl nacházet ten bouchal? Je to jsou asi ty laborky. Tak, a kde se tady co nachází? Jo, hele, kluky, tam je bouchal. A jo. Tak tady přidám trošku tady tohle sulfátu, tak, no co tu dáme, hele, tak jo, nějaký ten kopr bych tu dal, tak výborně. Ojoj, tak, on tam asi dělá ten lektvar na tu anču, kluky, podívej se, to je na druhé straně. Tam ten Varden tady. Počkej, tak tam se chci jít kouknout. Ojoj, tady se ukazuje, že tady je teda pěkně velké nebezpečí. O můj bože, co to tady jsou za šílené prostě systémy, jak to tohleto bouchal dokázal vyrobit, já jsem vůbec nevěděl, že on je takový vědec a takový maniak. No přesně, tohle je úplně. To je hodně šílený, ale kluky, dostal jsem možná nápad, jak by se nám mohlo podařit skoncovat s tím, co dělá ten bouchal Anči. No a jak jako? No poslouchej, teoreticky, když bychom teďka zkusili nějak pustit toho Vardena a rozbili jsme tento systém, tak by tady možná mohl začít jít poplach a mohlo by to třeba tady, víš co, být nějaký poplach a museli by se všichni evakuovat a zdrhnout a mohlo by to tu třeba vybouchnout, a nebo ještě k tomu, než by vlastně, a ještě vlastně k tomu my bychom utekli a možná, že tady k tento Varden by si chtěl popovídat s bouchalem za to, jak ho chytil tady na pěkně dlouho. No ale tyjo, to je nebezpečný, co když chytí nás ten Varden? Ne, kluky, to nás nechytí, to se mu v životě nepovede. No tak, dobře. No ale ještě předtím by to chtělo najít nějaký krumpáč, ať to tady můžeme odkopat, ať můžeme odkopat i toho Vardena. Tak jo, tak pojď, ale musíme zase potichu. Jo, koukneme se do jiných místností. Tady tahle místnost vypadá jako nějaký sklad, tak třeba tady by mohlo něco být. Ukáž, tady jsou lopatky, tady to je prázdný, tady to je taky prázdný. Tahle česká. Jo, tady jsou krumpáče, nice, kluky, pojď, vem si tady v této spodní česce jsou krumpáče. Tak jo, beru. Tak, kluky, a viděl bych to asi tak, že bych první zkusil odkopat tady k tomu bouchalovi, jak ho tam teď vyjde ze dveří. Počkej, já se jenom tak podívám, tak. Jo, furt tam něco dělá. Jo, dobře. No a počkej, teďka zkusím tady odkopat tady tyto stroje, ať to přestane nějak udržovat v tomto Vardena. Tak, vypadá to, že už to nefunguje. Tak jo, kluky, a teďka se připrav na zdrhání. Tak jo, sakra, kluky, už se tady zkusil ten poplach, to tak vypadá. Tak, rychle, kluky, a teďka zdráme odsaď pryč. Rychle, užij si to bouchal. Chcete si hrát, zabavit se a pořádně si užít, ale nechcete čekat a čekat a čekat a čekat a luštit návody v čínštině a chcete, aby na váš model byl spole? Poukale! Děje saka, ale proč je ten Varden venku? Hele, zalez zpátky, dělej, zalez, já potřebuji tvého rohy na to, au! Tak jo, dobrý, vyházel jsem tam dolů všechny věci a nechal jsem si jenom ten klíč, teda ať mi to nezdržuje, tak pojď, kluky, rychle zpátky tady do toho výtahu. Tak, rychle. Dělej, zrychli, tak a jedeme teda zpátky nahoru. No musím uznat, že tohle to bylo teda fakt extrémní, ale teďka musíme jít zbudit tu Anču a říct jí úplně všechno, co se teda stalo, jo? Jasné, rychle. Tak pojď, rychle jdeme za ní do baráku. Snad na nás nebude teda naštvaná, že ji takhle budíme pozdě večer. Ale prosím tě. No, myslím si, že jak jí dojde, že je ubouchala, tak asi to nebude vadit. Ančo, vstavej, Ančule, probuď se, sakra.
Ježíš Maria, ty spíš, ty jo, tak tvrdě. No dobře, že jsi zůru. No, co je? Ančo, poznáváš teďka jako tak trošku, kde se nacházíš? Ne, kde to jsem, sakra? Proč je to tady celé růžové? No právě proto, když se podíváš tady z okna, tak uvidíš tady něčí hlavu. Jak jsem se dostala k Bouchalovi domů? No přesně, to ti chci vysvětlit. Ono, jak já jsem šel sekat tu trávu, tak prostě tam z ničeho nic asi očividně přijel Boucha. A musel na tebe hodit nějaký lektvar, který zajistil to, že ses do něj úplně extrémně zamilovala. A vlastně si s ním šla i na rande a nakonec si šla s ním teda i tady domů. Ale naštěstí jsme tě sledovali a přišli jsme tady včas společně s Klukim. No a proto jsme se tady s Klukim rozhodli, že tě půjdeme najít a objevili jsme tě právě s Bouchalem. A zjistili jsme, že měl dole pod tady tou svojí hlavou úplně nějakou magickou jeskyní. A dokonce tam měl nějakou tajnou laborku, ve které zase dělal ten potion, aby si do něho byla co nejvíc zamilovaná. Takže fakt hrůza. Bože. Tak to jsem teda, to vám velice děkuji, že jste mě zachránili, protože já nevím to, co by se se mnou dělo dál. No, to si taky nedovedu představit. Hele, myslím si, že je čas odsaď vypadnout a asi jet domů. Jo, jdeme rychle pryč. Tak jo, mizíme odsaď, nasedneme do autíčka a jedeme. Líbilo se ti dnešní video a chtěl bys vidět více podobných videí? Tak vlevo na obrazovce máš další dvě videa, na které se můžeš kouknout. A jestli chceš, aby ti už neunikly žádné nové videa, tak nezapomeň kliknout dole na tlačítko odběru a hnedka vedle na tlačítko zvonečku, ať i vidíte všechny videa jako první. Jinak ten nejlepší merch najdete dole v popisku anebo na stránce www.daloshop.cz. Mějte se hezky a zatím ahoj! Mám 24 hodin na to zbořit ty nejděsivější Minecraft mýty, jinak tohle dýňové monstrum zabije moji holku. Dalo, teď si ve velkém problému. Unesl jsem tady tvoji holčičku. A jestli chceš, aby ještě zůstala naživu a neupekla se tady v té lávě, tak musíš zbořit moje děsivé Minecraft mýty. Tady máš seznam Minecraft mýtů a pokud je nezboříš do 24 hodin, tak tvoje holka zemře. Ajaj lidi, tak to je fakt velký průser. Musím jít rychle splnit ty Minecraft mýty, aby to Anča přežila. Když položíte torčky do Ancient City, tak by se neměl spawnovat Warden. Já jsem zjistil, že se Wardena teda pěkně bojím, takže doufám, že tady tento mýt bude pravdivý, protože to by mi hodně usnadnilo hraní Minecraftu. Tak jo, myslím si, že jsme tady rozmístili dost torček. No a teďka už jenom stačí změnit obtížnost na normál a jdeme to vyzkoušet teda, takže tady teda nějak projdu. Dám si teda na to survival a zjistíme, jestli se tady spawne, anebo ne, ojoj. Tady to už dělá nějaký zvuky. Ajaj. Dámy a pánové, tohle to nevypadá vůbec dobře. Ojoj lidi, ojoj, tady se spawnul Warden, ale to není přímo u těch torček a vypadá to asi to vypadá tak, že tady tento mýt rozhodně není pravdivý. A já zdrám! Když v netru vypijete láhev vody, tak přestanete hořet. OK, mám tady u sebe teda láhev vody a jdu se zkusit zapálit. Tak, hořím, no a teďka vylezu a vypiju tady tuto vodu a hořím pořád. Takže dámy a pánové, jak můžeme vidět, tady tento mýt není pravdivý. Když spavnete 8 iron golemů a kliknete na ně červenou barvou, tak se promění na blood golema. Tak jo, já jsem si teda tady připravil command block, pomocí kterého spawnem iron golemy, takže spawnem tady jednoho. Tak, spawnem tady druhého, třetího, čtvrtého, pátého. Počkáte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak jo, máme tady 8 iron golemů a jdeme tu teda vyzkoušet, jestli tady tento mýt je pravdivý. Takže počkat, what, ono to nejde. Klikám, dámy a pánové, pravým tlačítkem a nejde to. Počkat, zkusím ještě levým tlačítkem. Stavte svůj tým a nabar... Vypadá to tak, že tady tento mýt není pravdivý. Warden vás neuslyší, pokud zatroubíte na kozí roh. Tak jo, dámy a pánové, přede mnou je spawnutý Warden a jdeme to teda vyzkoušet. Takže tady tento mýt není pravdivý. Warden vás neuslyší, pokud zatroubíte na kozí roh. Tak jo, dámy a pánové, přede mnou je spawnutý Warden a jdeme to teda vyzkoušet. Zatroubíme. Počkat, nehýbat se, vypadá to asi...
že o nás neví. Ojoj, počkat, že by to fakt fungovalo, zkusíme to ještě jednou. Počkat, on nám fakt ten varen. Dobrý, tak jo, zabil nás. Hele, já si myslím, že tady tento mít je z půlky pravdivý. Pokud máte na hlavě lepku moba, to ještě jednou. Počkat, on nám fakt ten varen. Dobrý, tak jo, zabil nás. Hele, já si myslím, že tady tento mít je z půlky pravdivý. Pokud máte na hlavě lepku moba, tak na vás nebude útočit. Upřímně si myslím, že už aspoň tento mít by mohl být pravdivý, protože tohle by dávalo docela smysl, že vás třeba skeleton nepozná, když máte na hlavě jeho hlavu a bude si myslet, že jste taky skeleton. A podle mých výpočtů by si vás skeleton měl všimnout na 16 bloků. Počkat, teďka jsem na 16. bloku a jo. Už ten skeleton po mě střílí. Teďka teda tady odběhnu, nasadím si tady tuto skeletonní lepku a jdeme to vyzkoušet ještě jednou. Tak jo, jsem teda na 16. bloku a vypadá to tak, že ten skeleton na mě neútočí. OK, tak tohle to je docela dobrý. A teďka když zkusím jít ještě blíž, třeba tady na 8. blok. Aha, a na 8. bloku už si mě všimne. A když půjdu dál, jo, tak už o mě ví. A když půjdu na 16. blok, tak mě zase začne ignorovat. Takže dámy a pánové, tady tento mít je zase z půlky pravdivej a z půlky ne. Žáby můžou sníst magma cuby. Tak tohle to třeba vůbec nedává smysl. Proč by sakra žáby jedli magma je zase z půlky pravdivej a z půlky. Ne. Žáby můžou sníst magma cuby. Tak tohle to třeba vůbec nedává smysl. Proč by sakra žáby jedli magma cuby? Každopádně vyzkoušet to musíme. Takže tady spawnuje ještě pár magma cubů a what, počkat, co? Ty žáby fakt jí ty magma cuby. Já tady zkusím spawnout ještě pár, ale oni to vypadá asi tak, že oni jenom ty maličké, že ty velké asi nemůžou sníst. Počkat, tady dám ještě jednoho magma cuba malého. Ukaž se, žábo, sníž ho. Zkusím tady spawnout nějakou další žábu. A OK, takže žáby fakt můžou jíst magma cuby, takže tady tento mít je pravdivý. Pokud padáte z velké výšky, tak se můžete zachránit pomocí bláta. OK, jak můžete vidět, tak mám teda u sebe blok bláta a v angličtině se to jmenuje mat. A jestli tento mít je pravdivý, tak to určitě pomůže mnoha Minecraft hráčům, protože budou méně umírat. Tak jo, skáčeme za 3, 2, 1, jdem na to! Wow, au! OK, jelikož jsem jeli to, tak jsem to nedal a zkusíme to ještě jednou. Tak jo, skáčem a teďka už se nám to musí povést. Dámy a pánové, já jsem to zkusil ještě několikrát a ani jednou se mi to nepovedlo. A s kyblíkem nebo s hejbejlem mi to normálně šlo, takže to vypadá tak, že tady tento mít není pravdivý. Když se na vás naštve koza a narazí do vás, tak může přijít o jeden roh. OK, když teďka budu stát v rohu a nehýbat se, tak za chvilku by měla tady tato koza se na mě naštvat a narazit do mě. A jsem teda zvědavý, jestli přijde o jeden roh nebo ne. Ale dávalo by to docela smysl, protože přeci jen když do mě narazí, tak se jí může zlomit. OK, zatím nechám. Co ta koza dělá? A když se na vás naštve koza a narazí do vás, tak může přijít o jeden roh. OK, když teďka budu stát v rohu a nehýbat se, to zkusil ještě několikrát a ani jednou se mi to nepovedlo. A s kyblíkem nebo s hejbejlem mi to normálně šlo, takže to vypadá tak, že tady tento mít není pravdivý. Když se na vás naštve koza a narazí do vás, tak může přijít o jeden roh. OK, když teďka budu stát v rohu a nehýbat se, tak za chvilku by měla tady tato koza se na mě naštvat a narazit do mě. A jsem teda zvědavý, jestli přijde o jeden roh nebo ne. Ale dávalo by to docela smysl, protože přeci jen když do mě narazí, tak se jí může zlomit. OK, zatím nechápu, co ta koza dělá, ale furt tady ke mně leze. Jsem teda dost zvědavý, protože zatím se vůbec nic neděje. Ta koza furt chodí jenom tam a zpátky. A dámy a pánové, vypadá to tak, že už do nás ta koza narazila, ale ten roh z ní nevypadl. What? Já jsem se každopádně rozhodl, že tady spawnu teda ještě několik koz a že to zkusím vyzkoušet ještě jednou. Ale what? Počkat, tady se nachází koza, která nemá jeden roh. A už se na mě rozeběhla a narazila do mě, ale nepřišla o roh. OK, dámy a pánové, já si teďka nejsem jistý, jak to teda doopravdy funguje. Nepodařilo se mi zbořit. Nemá jeden roh. Rozhod, že tady spawnu teda ještě několik koz a že to zkusím vyzkoušet ještě jednou. Ale what? Počkat, tady se nachází koza, která nemá jeden roh. A už se na mě rozeběhla a narazila do mě, ale nepřišla o roh. OK, dámy a pánové, já si teďka nejsem jistý, jak to teda doopravdy funguje. Nepodařilo se mi zbořit tento mít. Napište mi do komentářů, jak to teda doopravdy je a jestli ty kozy přijdou o ten roh a nebo jestli se takhle už spawnujou. Vítr by měl porazit Vardena na otevřeném prostranství. Tak jo, šel jsem teda tady do netru, kde se nic nenachází a spawneme si tady jako první teda vidra. Tak, vidr by byl hotový. Počkáme, než se teda načaržuje. No a jak bude připravený, tak spawneme Vardena. Takže
takže spawneme Vardena třeba tady. No a uvidíme, kdo z nich vyhraje. OK, zatím to teda vypadá, že by měl vyhrát Vidr, vzhledem k tomu, že ho bombarduje ze zhora. Ale je pravda, že jsem toho Vardena spawnul trošku později než toho Vidra, což mu mohlo přidat tomu Vitrovi výhodu. Oh, počkat, co? Jako to byl jediný damage, co ten Varden tomu Vitrovi dal. A počkat, teďka znova. Dámy a pánové, teďka tady máme velmi epický souboj. Ale vypadá to zatím tak, že Vidr má navrch, ale Varden mu to nedává zadarmo a pořád na něho útočí. A znova, no to jsem teda zvědavej, kdo vyhraje tady tento fight, ale myslím si, že to bude teda Vidr, protože z toho, jak vidím, jak dlouho už ho bombarduje, tak si myslím, že ten Varden už nemá moc hápeček. Dámy a pánové, tohle to vypadá úplně jak nekonečný souboj. Jo, mezi tím, než tady Vidr a Varden dofajtí, tak rozhodně může dát na toto video like a vypadá to tak, že Vidr vyhrál proti Vardenovi. Takže tady tento mít je pravdivý. Vystužená břidlice se nedá odbouchnout TNTčkem. Tak jo, takže mám tady teda před sebou tento vylepšený deep slide. No a jdeme to vyzkoušet. Dáme tady takhle pravdivý. Vystužená břidlice se nedá odbouchnout TNTčkem. Tak jo, takže mám tady teda před sebou tento vylepšený deep slide. No a jdeme to vyzkoušet. Dáme tady takhle 3 TNTčka a všechny narazy odpálíme a jsem teda zvědavý, jestli to přežije. Přeci jenom to není zas tak pevný blok, a nebo je? OK, takže přežilo to výbuch TNTčka, takže tady tento mít je pravdivý. Žáby se nemohou utopit. Tak jestli tady tento mít je pravdivý, jsem docela zvědavý, protože nechtěl bych, aby se tady tyto roztomilé zvířátka tady utopily. Takže chvilku počkáme a uvidíme, jestli se začnou topit. Jako vypadá to tak, že se asi snaží vyplavat nahoru, což by mohlo znamenat to, že se chcou asi nadechnout. Ale zatím teda nedostávají žádný damage. Tak co, žábičky? Utopíte se a nebo můžete dýchat pod vodou. OK, čekal jsem tady už asi 5 minut a zatím se teda vůbec neutopili, takže dámy a pánové, tady tento mít je pravdivý. 1000 žab by mělo porazit Vardena. Tak to jsem teda zvědavý a doufám, že když tady nespadnou 1000 žab, takže to počítač vydrží a že nevybouchne. Takže začneme tím, že se naspadnou ty žáby. OK, první se mi tam spawnulo jich 500, no a teďka by se jich mělo spawnout dalších 500. OK, máme tady 1000 žab, docela se to laguje, takže tam rychle spawnu Vardena a uvidíme, jestli teda toho Vardena zabiju. Zatím to vypadá tak, že ten Varden dostává damage, ale já jsem před ním viděl, že nějaké ty žáby umřely, takže počkat, zkusíme tam spawnout prostě 1500 žáb a uvidíme, jestli to vydrží. Tak jo, brutálně se to seká a ten Varden tady bojuje. Tak jo, chvíli počkáme, jak budou bojovat a uvidíme, jestli teda umře nebo ne. Mimochodem, to začalo pršet. Jako jak jsem se tak na to koukal, tak ten Varden vždycky dostane damage a pak prostě zabije jednu žábu. Ale vzhledem k tomu, že jich je tam 1000 a dokonce vlastně 1500, tak se mu to asi moc nepovede je zabít všechny. Jako přemýšlím, že bych tam ještě naspawnoval nějaké další žáby, ale myslím si, že jako 1500 už jich je docela dost. OK, a vypadá to tak, že toho Vardena fakt ty žáby zabily, cože? Takže pokud budete chtít zabít Vardena, tak vám stačí si naspawnovat jenom něco přes 1000 žáb, však pohoda. Každopádně tady tento mít je pravdivý. Zombíci nemůžou přeskočit přes Azaelový keř. Na tohle jsem velice zvědavý, takže si tady naspawnujeme teda kolem dokola pár zombíků. Tak, myslím si, že tohle by mohlo stačit. Teďka si stoupneme tady do prostřed, no a dáme si Game of Survival. A uvidíme, jestli ti zombíci teda po mně půjdou a jestli to přeskočí. OK, vypadá to asi tak, že to ti zombíci přeskočit fakt nemohou. Z toho vyplývá, že tady tento mít je pravdivý. Hopry můžou sbírat itemy i přes bláto. Tak jo, jdeme to vyzkoušet. Položíme si tady takhle třeba 4 hopry, nebo dobrý, dáme tady ještě nějaký, teďka na ně položíme takhle bláto. No a teďka už nám nezbývá nic jiného, než tam naházet diamanty, takže hop, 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 tak naházeli jsme tam nějaké diamanty. No a teď se jdeme kouknout, jestli jsou v těch hoprách. A vypadá to tak, že tam jsou, takže tady tento mít je opět pravdivý. Skalkový katalyst by měl fungovat, když zabijete Enderdraka. OK, já jsem si teda tady rozmístil nějaké ty skalky a teďka už jenom stačí počkat, než nám sem přiletí tady tento drak a pomocí tohohle meče, který má milion damage, tak ho zabijem. Hele, vypadá to tak, že drak už tady přiletěl, takže se připravíme pod něj. OK, je tady, takže rychle, bum, tak zabili jsme ho a tyto skalky asi nefungujou. Každopádně zabít draka na jeden hit bylo fakt hodně uspokojící. Ale tento mít je lež. Tak jo, vypadá to tak, že ty Minecraft mýty mám splněné a teď je na čase se jít podívat, jestli propustil Anču. Výborně, Dalo. Já věděl, že s tebou mohu počítat. Tak, Ančo,
jsi volná a může žít. A počkat, tamhle už vidím Anču, vypadá to tak, že ten dýňák dodržel svoje slovo a Anču pustil. Tyjo, Ančo, jsi v pohodě? Nestalo se ti nic? Jo, dalo, jsem v pořádku. Tyjo, tak to jsem strašně rád, no, tak víš co, tak jdeme radši domů. Líbilo se ti dnešní video a chtěl bys vidět více podobných videí? Tak vlevo na obrazovce máš další dvě videa, na které se můžeš kouknout. A pokud chceš, aby ti už žádné nové video neuniklo, tak nezapomeň dole kliknout na tlačítko odebírat a vedle klikni na tlačítko zvonečku, ať vidíš všechny videa jako první. Jinak ten nejlepší merch najdete dole v popisku anebo na stránce www.daloshop.cz. Máme tam fakt mnoho zboží a momentálně tam výprodej na starou kolekci merče, takže rozhodně mrkněte. No nic, mějte se hezky a zatím ahoj!